Takže ahoj, vítam vás pri ďalšom deli nášho Premier League podcastu. Opäť sa vám prihovárame takto v trojici. Ja, Dan a Ľubo. Ahojte chlapci. Čau, čau. Čus. No a dneska nás tu čaká opäť kopu tém. Prebehneme tabuľku, prebehneme nejaké výkony, čo sa zmenilo, čo sa nezmenilo v Premier League. No a potom tu ďalej sa pozrieme na možný koniec AFCONu. Špekuluje sa o tom. Taktiež COVID v Premier League, dosť veľký prúser, los Ligy majstrov. Máme tu nejakú Chelsea, máme tu Aubameyanga, máme tu Conora Gallaghera, Rangnick a United a taktiež mizériu Harryho Kanea. No a samozrejme ešte niekde určite zabludíme. Takže keď sa pozrieme na aktuálnu tabuľku Premier League, nahrávame to v stredu, je dneska streda? Nie, je štvrtok. Nahrávame to štvrtok akože predvečer a ešte dneska hrajú nejaké zápasy, takže tabuľka už možno nebude takto vyzerať, keď to budete počúvať. Ale aktuálne k 16.12., 5:30, City 1, Liverpool 2, Chelsea 3, Arsenal 4. miesto, West Ham 5, United 6, spomenieme aj Tottenham 7. miesto, no a v boji o zostup Norwich posledný, Newcastle, Burnley, Watford. Máme za sebou skoro polovicu sezóny. Ľubo, keď sa pozrieš na tú tabuľku Premier League, tak ako to hodnotíš skoro po polovici sezóny? Nejaké prekvapenia, potešenia, ako to vidíš? No, jako, nevím, no mě to přijde vždycky, jak se bavím po těch pár kolech, že to je furt stejný, ale určitě furt je asi, nevím, no jako teď si myslím, že momentálně pro mě největší překvapení je, že Everton je tak dole furt, jsou vlastně 14. V posledních 5 zápasů teď koukám 4 výhry, teda prohry, dneska hrajou s Chelsea, mají asi půlku týmu pryč, takže bych se nedivil, kdyby si má Chelsea rupla, jako vždycky, ale další Leicester 9. místo, taky si myslím, že určitě chtěl hrát o poháry, naopak bych řekl, že jsem docela překvapený s Arsenalu, který teda nedávno dvakrát za sebou prohrál, to bylo proti Evertonu, Manchesteru United, ale musím říct, že hrajou docela dobře. Poslední zápasy včera byl úplně spolehlivý výkon proti West Hamu. To, co včera hrál Arsenal, bych si já představoval, že by zahrála prostě Chelsea minulý kolo, jakožto potenciální kandidát na titul. Takže musím říct, že Arsenal... Trust the process. No. Ale jako přijde mi to, že mají takový vlny prostě, že fakt hrajou špatně, pak hrajou dobře, ale poslední dobou i přesto, že třeba prohráli s tím Evertonem a tak, tak proti Manchesteru mi přišlo, že hráli dobře, Everton byl slabší, teď ty dva zápasy byly dobrý. A jinak, teď se teda zvedá United, ale furt si myslím, že je jako zatím pro ně zklamání být na 6. místě. Nicméně, no je v podstatě půlka sezóny, takže... Ale vidíme tam už trošku také medzery, mezi tím, povím to 12. nebo 13. místem a tím zvýškom, že už to tam trošku tak jakože... Podľa mňa trochu tak ako oddelila tá tabuľka, aspoň tak podľa mňa teda. No, ako ty první tři mají, sú furt 10 bodů, že jo? Když Chelsea dneska vyhraje, což je docela dost, pak, a pak kolem toho čtvrtýho až, řekněme to, čtvrtý až sedmý, osmý místo, je to takový, že někdo dva zápasy vyhraje, někdo prohraje, jo? 6 bodů nahoru, 6 bodů dolů a tak dále, ale teda, co mě překvapuje tady čím na tu tabulku, je, že Wolverhampton má 17 zápasů, jsou 8. a mají skóre 13-14. To je jako neuvěřitelné. Tak viděli jsme, jako prostě, hráli proti City, tak... Ale jako tým plnej prostě Portugalců, jako takových bych na první pohled řekl technických hráčů, přišel jim, i bych řekl, že docela ofenzivní trenér a mají 13-14 skóre. Mají tam produktivného Traorého. Řeknu poslední výsledky z posledních 5 zápasů Wolverhampton, jo. Výhra s Brightonem 0-1, prohra ze City 1-0, prohra s Liverpoolem 0-1, remíza s Burnley 0-0 a remíza s Norwichem 0-0. Tak se to hrá? Takže tak v posledních pěti zápasech viděli fanoušci Wolverhampton 3 góly, z toho 2 do vlastní sítě. To je jako hodně hustý. Dneska dáme tiket na najbližší zápas Wolves, že padne iba jeden gól a bude to potom prestrelka, vieš, 4-4. No to je z Chelsea, no. No, to jako je klasická 0-0, že jo, to je jasný výser.
A to sa hraje dneska, no ja som ešte aj nepozeral popravde zápasy. Na, v nedeli myslím. No, tak dáme potom, hej, 0-0 potom. Tutovka, no. Dan, ty keď sa pozrieš tak na tabulku Premier League, tak čo keď tam tak udriem asi najviac do očí, respektíve čo keď tak akože šokuje alebo prekvapuje? No tak konečne sme tam, kde patríme. Na rozdiel od minulýho podcastu je to první místo, sice náskok je jednoho bodu, konečne by niekto mohol sejmout ten Liverpool. Ja som práve chtěl zmínit, že teda Spurs pod ten 3 výhry, 1 remíza, zatím jakoby bez prohry. A my jste měli hrát s Leicesterem, to se teda odložilo, ne? Nezjistil jsem, proč asi nějaký sníh zase. Nebo... Nemají covid, no. Jako tam je, oni mají jenom 14 zápasů, no. Takže kdyby potenciálně oni je vyhráli, tak se vyšvihnou celkem vysoko, jako. No. Ještě k tomu, no. A právě měli hrát s Liverpoolem po Leicesteru někdy 19. Koukám na to. Což by bylo vlastně... To se asi nevyšlo. Takový ten zápas, který by vlastně rozseknul, jak na tom vlastně spolu tam jsou. Mm-hmm. Jestli jako jsou schopni hrát nějaký fotbal s lepšíma týmama, protože ty tři výhry byly s Norwichem, Brentfordem a Leedsem, což jsou vlastně jako týmy ze spodní části tabulky. Mm-hmm. To jsem teda chtěl z něco trhám. Arsenal čtvrtý, no. Hezký překvapení za mě. Bavili jsme se už, nevím, jestli v prvním nebo v druhém podcastu, že se hodně zaměříme na Arsenal, že jako vypadá, že tohle je ta sezóna, kdyby jako mohli urvat nějakou Evropu. A zatím to vypadá dobře. Já jsem teda neviděl žádný zápas, abych se přiznal na Arsenal. Moc nekoukám. Ale jestli říká, bože, hrajou hezky, tak to jsem rád. Jak říkám, no, trust the process. Třeba to vyjde. Tak Arsenal je čtvrtý, Wenger je šťastný. Takže misia splněná. Teda United mají teda zápas v dobru a West Ham ztrácí jen jeden bod. Mm. Což je jako ta remíza z Burnley trochu asi pozastavila, mohli si to tam nějak ukočírovat to čtvrtý místo, ale podle mě to bude asi nejzajímavější sledovat hned jakoby po tom titulu mezi City, Liverpoolem a Chelsea, tak o to čtvrtý místo podle mě taky bude slušná rvačka. A které týmy by si tam zahrnul, že podle těch budu bojovat o to čtvrté místo? No, Arsenal, West Ham, United, Spurs, jak to tam je teď? Jak to, tak oni jsou oce... Tottenham vlastně regulárně může být, že jo, čtvrtý. Oni mají tři zápasy, no chodím, že byl čtvrtý, ne? Mm-hmm. A ne tak daleko, jako by začal zít, kdyby vyhráli všechny, jestli dobře počítám. Leicesteru vůbec neveríš? Ne. Lubo, jako, ty boj o čtvrté město, jako vidíš? No jako, já si myslím, že sami United dostanou, jako určitě. Otázka je, jak to bude vypadat ta sezona, že jo, některý týmy chtějí přerušovat, některý ne. Tomu se dostaneme. Některý přerušeno vlastně mají. Když budu počítat, že teda ta první trojka, i přesto, že Chelsea teď trošku klopítá, ale zase se jí vrací všichni hráči, že ta první trojka zůstane stejná, tak si stejně myslím, že prostě United jako... I přesto, že teda pod tím Rangnickem nepřijdou nějaký extrémně jako zlepšený, ale prostě ty výsledky se jako dostavily a ve finále je to Premier League, takže chceš prostě sbírat jako tři body. A že jako ten Arsenal předběhnou, ale určitě bych nevěřím, já třeba to Tottenhamu moc nevěřím, mně přijde, že hrajou jako bídně a že ani není schopný Kane vytáhnout, Leicesteru nevěřím vůbec, si myslím, že ty do toho mají tu konferenční ligu, o který Rodgers ani říkal, že vůbec neví, co to je, takže si nebudu vůbec představit, co tam jako budou předvádět. Věřím asi, jako myslím si, že se poperu United s Arsenalem, ale kdybych si měl na někoho vsadit, tak určitě na United. Mně zase ten Tottenham tak přijde, že já keď si povím Tottenham, že mají Conteho, tak mně se tak jakože to někde dokopí, že by Conte nemal splnit tu misiu, kterou si dá, že by nemal skončit čtvrtý, že to mi tak velmi nepasuje. Já si taky myslím, jako ve Spurs nikdy nebylo o hezkým fotbalu a jako tím, nebo jakoby s Contem to nemůže být o hezkým fotbalu ve Spurs. Ta kombinace prostě jako nejde do sebe, aby
aby předváděl, jako by stabilní výkon, na který jsi přesvědčený, že prostě přehrávají ty soupeře. Takže ty nevěříš Spurs, že budou čtvrtý? Ne, já říkám, že můžu zabojovat o to. Já si to právě myslím, těž. Já jako vůbec právě bych Spurs nepodceňoval a právě jsem jako doufal, že dneska s tím Leicesterem by to byla jako nějaká první větší zkouška a pak s tím Liverpoolem. Kdyby dostali méně než 3-0, tak bych to považoval za úspěch. No já jsem chtěl jakoby dodat, že je to, vlastně se tam může vyšvinout každý, že jo. Ještě v lednu loni měl Lampard Chelsea, dostali 2-0 od Leicesteru, Leicester měl náskok nějakých 12 bodů na Chelsea a ve finále jí vyfoukli v posledním zápase, že jo. Takže jako je to, ale já si myslím i prostě z toho důvodu, že třeba United mají široký tým, Arsenal má podle mě taky širší tým než Tottenham. Otázka, co se bude dít v lednu, že jo, asi předpokládám, že Conte bude chtít jako nakupovat, ale jakmile vypadnou prostě Tottenhamu ten základ těch 13 hráčů, který non-stop točí Conte, tak já nedovedu si představit, že kvalitativně budou mít na ty týmy jako nad nima. No. Mm-hmm. To teda budeme ještě rozoberať pri Kaneovi trošku detailně, protože tam vlastně budeme riešiť, že či sa vlastne ešte oplatí vôbec toho Kanea hrať a či by nebolo na mieste možno zobrať nejakého ďalšieho golového hráča, pretože oni tam prakticky nemajú aktuálne žiadneho golového hráča, je tam iba Sonny, Kane goly nedáva, takže toto tam budeme ešte rozoberať trošku samostatne a pozrieme sa na tú ich situáciu, ktorá je veľmi, veľmi zaujímavá. A ďalšia vec je tá, že teraz sa nám zápasy akože pekne odkladajú, ale otázka, že kde sa nám preložia a či ten program ešte potom náhodou nebude ťažší niekedy január, február. Hej? To bude tiež veľmi zaujímavé sledovať, ako bude potom Conte rotovať a podobne. Poďme už na nejaké konkrétne týmy. Ja som povedal vám už v úvode, že hneď si do vás kopnem takto krásne Stevem Gerrardom, môjim veľkým obľúbencom. Ľubo, ako ho zatiaľ hodnotíš? Má 6 zápasov, 4 výhry, 2 prehry, ale tá prehra prišla proti Manchesteru City a Liverpoolu. Pozitívne prekvapenie zatiaľ Stevie Gerrard aktuálne na 10. mieste. Stále ešte by sme mohli očakávať, že Via s tým tímom pôjde trošičku vyššie, ale už je to priečka podľa mňa aj pre nich akceptovateľná. Že... Hey, hľadám tlačítko, jak sa dá odpojiť tady z toho. Že nepresvedčil ťa vôbec? Ne, tak samozřejmě, jako je přijde, že co řekneme s Danem, tak prostě se nám za 3 týdny vrátí bumerangem do ksichtu. Pozdravujeme Paula Pogbu, nejlepšího záložníka. No, pojďme dělej. Já jsem i řekl, co jsem tak říkal, že Brentford půjde jenom dolů, oni za poslední 4 zápasy mají 7 bodů, že jo, proč ne? Takže to jinxu, nech skutečně ne, jako takhle. Na to, že tam je chvíli, tak si myslím, že to je super. Já jsem teda viděl zápas jenom jeden proti, teď nevím, s kým vyhráli 2-1, s Leicesterem nebo s Crystal Palace. S Leicesterem vyhráli 2-1, ale i s Crystal Palace vyhráli 2-1. Aha, tak s Leicesterem asi. Někdy v prosinci to bylo. A jako, nebyl to jako špatný, na to, že má zraněný nějaký hráče. Musím říct, že mě to docela překvapilo, že jako... Určitě si nemyslím, že Gerrard je prostě takticky lepší trenér než třeba Smith, s tím, že ještě neměl žádné zkušenosti s tím velkým týmem, o tom jsme se jako tady bavili minule, ale musím, že mě to překvapilo, ty hráči mi přijde, že co jsem aspoň viděl ten zápas, že to byla taková ta klasika, jako přijde nový trenér, všichni se snažejí, začnou být trošku všichni víc týmoví, takový klasický poctivý fotbal, myslím si, že to tý Aston Villa asi bude sedět, no. Takže možná se vybrali správně a my jsme, nebo já jsem se dost netrefil. Uvidíme, no. Jako, samozřejmě prohráli teda s Liverpoolem, to je jasný, ale jenom 1-0. To bylo ještě po nějaký penaltě, takový dost divný. Penalta na Salaha. Inak Aston Villa v tom zápase, ja som to sledoval, smerom dopredu nebola nejako nebezpečná, ale smerom vzadu fakt pôsobili veľmi organizovane. A veľmi, akože smerom vzadu to fakt bolo veľmi dobré. A zápas proti City som tiež videl, tam smerom dopredu to tiež nebolo nič extra, tam na konci pustil, ak sa nemýlim, bol to Ramsey z taký strašný vinkel, ale tiež dopredu to bolo veľmi, veľmi slabé, ale tá defenzíva pôsobila tiež tak organizovane. A kľudne poďalej. No ja som práve chtiel říct, že proti tomu Leicesteru mi prišlo, že hráli akoby zodpovedne, oni myslím, že dostávali dosť gólu, ne, než ho vystřídali Smitha. No, tak mali tam štvorku od West Hamu, no. Trojku, jo, my sme sa o tom bavili, no, takže si myslím, ako když si to přirovnám třeba k tomu Tuchlovi, co přišel do Chelsea, tak taky hned dal dokupy v obranu. Vlastně většinu ligy dohrál na 0-0, 1-0, 2-0.
A jako proč ne? Vždycky se ty body pro mě sbírají, takže přestaneš dostávat góly, když prostě dostaneš 3-4 góly za zápas, tak těžko dáš jako 4, že jo? Nebo dáš možná někdy, ale ne vždycky. A jako kolem a kolem si myslím, že můžou být jedině spokojený. Jsou na 10. místě, není tam podle mě takový bodový rozdíl. Kolik mají? 22 bodů. Můžou vyhrát dva zápasy, budou 6. takže jdu jako. Myslím si, že jako tak překvapil mě a že jsou určitě fanoušci Aston Villa s tím spokojený, no. A nevím se. Dál nějaké verejné ospravedlnění Gerrardovi bude, alebo ne? Ne, vůbec, právě naopak. Já si pořád trýpnu a budu si zatím stát, protože já vůbec v Premier League tuplem se nedá hodnotit jakoby a předvídat působení jakoby nových trenérů, ještě k tomu z nových jako podle prvních 5 zápasů. Já si myslím, že jako jo, vypadá to všechno super, skvělý start, prohrajem proti Liverpoolu asi 1-0, což je jakoby obdivuhodný. Vypadá to, že ta obrana teda funguje, ale já se omluvím, až budu vidět nějaký dlouhodobější výsledky, protože takovejhle už tady bylo a jak skončili. Pozdravujeme Solskjaera. Každopádně poraz je... Jako s tím já souhlasím, jako já si furt nemyslím, že to je nějaký top trenér, ale... Jako ale základ je to pěkné. Musí s ním být spokojený. Zatím. Jo, jasně, tak je to prostě čísla jakoby neojebeš. Počkajte ďalej, ako bude január, stále bude Gerrard vyhrávať, február, asi v každom podcaste takto rýpnem. Dúfam. Každopádne, ako fakt skvelá práca Gerrarda, výborne zlepšil tú defenzívu, hlavne víťazstva proti týmom ako Brighton, Crystal Palace, Leicester, to sú týmy, ktoré sa pohybujú práve v tom okolí, tej Aston Villa, oni všetky dokázali poraziť, Norwich dobre na spodku, ale tiež ho dokázali poraziť, vieme, že Norwich pod tým Smithom išiel trošku nahor, dokázali tak otvorenú partiu z United, to nie je až tak náročné, ale na Norwich aj to je celkom by som povedal, že ťažká úloha, takže Norwich hore, porazili ho, takže fakt ten Stevie zatiaľ predvádza, by som povedal, že celkom fajn výkony. Si kúp dres jeho. Určite áno, ale Liverpoolu samozrejme, nie? No jasne. Ja, Liverpool, no, z tej krásnej sezóny, kedy sa pošmykol. Jo, no. Proste banana slip. Dobre, ale poďme tak trošku zaostriť na West Ham, ktorý je stále na pomerne peknom 5. mieste k dnešnému dňu, ale keď sa pozrieme na jeho aktuálnu formu, tak v Premier League porazili iba Chelsea. ako by povedal Ľubo. A Chelsea dneska poráží každý demen. No, že... hlavne ve finále Ligy mistrů. No. To som si zasloužil. Dosť dobré veci. Každopádne z posledných 5 zápasov v Premier League prehra zo City, remíza s Brightonom, výhra s Chelsea, remíska s Burnley, prehra s Arsenalom, takže to nie je veľmi akože dobrá vizitka, ak chceš bojovať teda o Ligu majstrov alebo Európu, získať z 5 zápasov 5 bodov. Navyše k tomu dôležité veci, Ogbona out do konca sezóny, to je prvá podstatná vec. Druhá podstatná vec, Zuma je out minimálne do konca januára. Potom, čo som tak zaregistroval nejaké správy, tak mal by ísť na nejaké ďalšie vyšetrenia a uvidíme sa čo ďalej. Každopádne do konca januára je out. Na stopera im teda ostáva iba Diop a Dawson. No a ďalší taký fakt, ktorý tu mám počiarknutý, je, že Antonio nedal gól už 8 zápasov v rade. A tých strelcov tam veru West Ham nemá veľa. Takže, Ľubo, ako to vidíš ty s West Hamom? Že je to taký, že začiatok, poviem to, pádu z tej, poviem to, najlepšej šestky? My sme tady jsem byl několikrát, že mi prostě nemají široký ten kádr. Nevím, jestli mají jako peníze na to vlastně v lednu něco řešit jinak, než třeba jak to dělali s tím Součkem. Ale já nevím, ono je zvláštní, oni vždycky, já mám pocit, že porazili, nebo nemám pocit, ale porazili Chelsea, porazili Liverpool taky 3-2, s United, že mají šanci, mi přijde, že vždycky, když hrajou s těma lepšíma, jako na papíře, že hrajou daleko líp, než když hrajou pak s těma slabšíma, protože já na ně docela koukám, že mi přijde, že dávají furt kvůli vlastně Čechům, že jo, co tam jsou. A celkově je prostě hrozně ten tým jako,
až vadivej pro mě, jak hrajou tak jednoduše a všechno jim to jako vychází. Vlastně, jo, že centry, rychlý protiútoky. A ono se na to strašně hezky kouká, ale ani jako popravdě nevím, co by mohlo stát za tím, že přestali trošku vyhrávat, co tady mají pro hru s Arsenálem, remíza s Burnley, hra s Chelsea, jasně, Brighton remíza, City prohra. Zase jako měli tři zápasy s velkýma týmama, jeden vyhráli, ale nevím moc přímě, jako, jak se jim rozpadla ta obrana, kdy Zuma s Ogbonou hráli jako víc než dobře a teď jim tam zbyl kdo, Diop? Diop a Dawson, no. No, tak to jako nevím, no já vím, že do Dawsona kupovali, myslím, že loni v lednu, jako takovou záplatu na poslední chvíli, on se tam trošku chytil, dal pár gólů, ale ta obrana bude asi slabá, navíc teď se vykartoval Coufal, no. Což není asi takový problém, když tam mají Johnsona, ale ten je možná taky zraněný, pokud si nepletu. Johnson je taky zraněný, já jsem právě chtěl říct, že to ten, že West Ham má jakoby pět zraněných obránků celkově. Takže a Soufalovou červenou kartou jim tady podle Live Sportu zbývá Dawson, Diop a Masuaku. A ještě nějaký Ashby Harrison, který mu je 20 a teď hrál proti... Včera mal debut. Dynamo Záhřeb. Jo, hrál proti... Okay. Jo. Včera mal, myslím, debut v Premier League, jak se nemýlím, právě tento futbalista. Aha, já mám pocit, že právě už hrál proti tomu Dynamo Záhřebu. V Premier League jsem myslel, jo, ok, jo, to no, může má být. Tady jeden zápas. Iba jeden zápas? No to je ale jedno. Ale to je Premier League. Hrál, no. No nic, no, takže Ryan Fredericks je taky zraněný, chudák, konečně si mohl zahrát. No nic, jako to si myslím, že je jako velký problém, no. Jakože, nevím, no. Hlavně, ten Cresswell s tím Coufalem nebo s tím Johnsonem teď tím docela tvoří tu hru z těch křídel, že jo? Takže popravdě nevím a jsou silní ve standardkách, i když mě překvapilo, když jsem na to koukal, tak ten komentátor na Premier Sport říkal, že dostávají docela dost gólů ze standardních situací, což jsem jako nevěděl, možná se splet, nevím, mně to přijde kravina, když tam mají takový hovada vzadu obrovský, ale... Komentátoři na Premier Sportu jsou kapitola samou sobě. No jasně, no, ale když to řekl naposled, když dal Leicester s Chelsea, tak ten to dořekl a hned dal Silva gól, takže určitě se vyznal, jako. Ne, ale jako nevím, popravdě, tam prostě to je to, co jsme se bavili furt dokola, nehraje Rice, nehraje Souček, co tam dáš, Noble, Král, to je prostě jako špatný, Vlašič skoro nehraje ve finále, my jsme si mysleli na začátku roku, že to je docela dobrá posila. Zatěl nic teda? No, těžko. Do útoku jediná varianta vlastně místo Antonia, který nemá formu, je Jarmolenko, který je katastrofální a Bowen, který tiež nie je nejako produktívny. No ale keď tak sa riešime, ide január, stoper teda asi nejako sa bude musieť riešiť, pretože nechceš hrať, nezabúdajme na to, že West Ham ide do Európskej ligy, rovno do 8 finále z prvého miesta a my sme mali na Futbal Netradične vlastne podcast minulý týždeň práve s klukmi z West Hamu a oni vraveli, že podľa nich proste West Ham tú Európsku ligu pôjde hrať a že aj oni by sa z toho strašne tešili, takže nemôžu hrať s tak úzkým kádrom, poviem to, otvorenú partiu v Európskej lige proti tým týmom, ktorí tam sú a sú tam kvalitné týmy a tiež nemôžu hrať otvorenú partiu akože v Premier League. Ja to nevidím veľmi akože zjazdné, že pôjdu aj Premier League bomby a aj Európsku ligu. To s týmto úzkým kádrom podľa mňa nemajú šancu oni. Jedinou akože možnosť vidím v januári dokúpiť príchod stopera, napadne mi Ned Phillips, to je také akože meno veľmi, veľmi by som povedal, že dá sa kúpiť, hej, mladý hráč, taký ten tiež silový, on tam tú hlavičku neprehrá, takže že by šli do kúpy vlastne tohto futbalistu s tým, že vlastne už sa to aj Klopp sa vyjadril, že Ned Phillips môže odísť a že aj odíde, takže toto nejaké riešenie, ale pre mňa aj ten útočník, akože ísť do sezóny, akože iba s Antoniom, ktorý teraz ešte mu dropne forma, to tam potrebuje, musí tam prísť nejaký gólový hráč, ale otázka, že aký majú ten rozpočet, pretože priviesť Neta Philipsa, poviem za 20-25, priviesť nejakého útočníka alebo nejakého iného gólového hráča, no neviem, či na to bude mať až toľko peňazí, ale kľudne nás nejako ešte doplňam, že čo ty a ten West Ham, že myslíš, že sa to tak trošku začalo rúcať tým zranením Ogbonu, Zuma, zlá forma Antonia a podobne.
Počká, a koho máme sem v Evropské lize? Oni nehrajou. Ještě nikoho, lebo vlastně se změnil formát Evropské ligy. Ok, takže ty první hrajou až jako v konferenční lize. Až potom. Finále, jo? Osm finále, osm finále. No ale jako to jsou jako dost hustý týmy v té Evropské lize. No právě. Tady se, co tady jenom v rychlosti teda. Sevilla, Atalanta, Lipsko postoupí, Barcelona nebo Neapol, no. Betis, který teď zničil ten San Sebastian 4-0, který byli první. No. Dortmund jako Braga, Porto nebo Lazio, jako to je všechno, všechno vyrovnaný tým, možná lepší než jako West Ham, taková Atalanta ve formě nebo Sevilla. Jako nevím, no. Ale no. Těžko říct, jestli třeba obětou ligu kvůli tomu, budou se asi muset vybrat, no. Asi fakt nějak no. Vybrat. Dan, nějaké doplňovačky tomu West Hamu, že je to fakt začátek konce? No, jako může to být fatální pro West Ham, protože tamto ve West Hamu se to hrálo odzadu, organizovaná obrana, taková to silová s dvěma ofensivníma záložníkama, který prostě se drželi u sebe a nebylo lehký ve zemu dát gol a teď vlastně, jak říkám, teď zraněných hráčů s tím, že jak víme, tak Moses Premier League moc nerotuje, on je zvyklý na tu svoji jedenáctku a když jsme viděli, jak dopadly jediný dva zápasy právě v té Evropě, co se snažil vyrotovat, tak ani jeden nevyhráli. Takže teď k tomu bude donucený a uvidíme, jak to dopadne. No, já si teda kouknu na další zápasy, co mají Norwich, pak mají Tottenham, Southampton, Redford, Crystal Palace, takže celkem jednoduchý los, tak ještě Leeds teda. Ale právě ty super, jako už dobře povedal Ľubo, velmi jim nevyhovují. A hlavně Watford, to je derby, že jo? A Watford jako umí, podle mě jako vezem neumí hrát právě do toho tlaku, že jo? Prostě oni... Že musí oni to... tvořit něco. Právě, přesně. No. Oni jsou mega rychlí, jako nevím, no. Já si třeba myslím, že s Watfordem klidně můžou jako úplně v klidu prohrát. Je to klidně možné, ale zase na druhou stranu West Ham je prostě schopný to silou mocí prostě urvat jakoby na těch 1-0 nebo něco takového, že tam prostě to asi ono. Budou jezdit, budou faulovat pořád a nějak to pozdržují a padne tam nějaký gol z rohu nebo něco a nebo jako... bojovat na Antonia něco. Já si myslím, že je pravda, že jim nevyhovuje prostě být favorit v tom zápase, ale jestli se kousnou, tak ty zápasy, tak je to, jestli nepřejdou takovouhle jakoby lehkou část, co mají, tak s těma zraněníma, co mají, tak už nemůžou očekávat nic dobrýho. Jenomže vem si... Na konci ledna února. Že oni prakticky jako nemůžou rotovat nikde v obraně, to bylo pro mě jediné místo, kde oni mohli rotovat, byla obrana, Líp. A teď já se koukám na ty datumy a oni hrajou na přelomu roku, hrajou za 5-6 dní, mají 3 zápasy. Za týden mají 26. ve 4, pak mají 28. ve 4 a pak mají 1. v 6. To je strašný. A vem si, že to bude hrát jedna sestava, to bude hrát maximálně, se tam vymění 2 nebo 3. Asi je čas na to. Asi je čas na... Vydrží Antoniovi hamstring. No, to je další věc. Jako. Jinak já jsem dneska čítal akože špekuláciu, že by vlastně do West Hamu mohl prísť Mitrovič už v januári, ale tam jak sa pozrieke na tu championship, ako Mitrovič by tam segel, tiež borec silový, výborná sezóna, ale človek sa pozrie to championship, má tam 22 gólov, 21 zápasov, ale Fulham je na prvom mieste. Absolútne nemajú dôvod ani potrebu púšťať Mitroviča, hej? Akože ani za krásne prachy, pretože im ide opäť o postup do Premier League, kde zarobia opäť viacej, takže podľa mňa táto varianta nie je veľmi reálna. A to, čo sa týka útoku aspoň. No a jako, do obrany fakt ten Ned Phillips mi napadol ako nejaké také logické riešenie, ale do útoku musí niekto prísť, alebo to majú uhrať s týmto týmom, čo majú? Jako, podľa mňa môžu hľadať v nejakých slabších ligách, že jo? Jakože, proste, jak si našli v Česku, tak třeba v Portugalsku by mohli, nebo ja neviem, v Srbsku. Neviem, ja tam samozrejme to nesledujú, ten fotbal, ale občas ty útočníci nějaký se tam objeví jako zajímavý a nevím, no, jako napadá mě třeba nějaký
hostování. Já nevím, Dane, jestli ten mladý útočník ze City, jak se vypadá, Delap, jestli je v City nebo někde hostuje. Třeba jako... je pořád v kádru, no. Ale tyjo, nevím, jestli by to byl jakoby správný krok pro obě strany, nevím. Já by ale pověděl, jako věřím strašně do budoucna, ale že by prostě ze dne na den, bez přípravy, bez jakoby nulový praxe v Premier League šel hrát jakoby premiérový, jako hlavního útočníka do West Hamu. A navíc je do West Hamu, čo má dost specifický herný styl. Což je, no, což jako... je prostě, až to pátý tým tabulky, neřeknu jako nějaký Barnley nebo něco, ale to v tom West Hamu je na tebe prostě tlak. No jako přemýšlím, protože já si myslím, že West Ham má prachy prostě vysolit jako nějaký útočník. Myslím, že právě takže mají jako přemýšlím, který klub z Premier League by jim pustil něco. Jako, jo. Že, jako Liverpool má hodně stoperů, tam je ještě kromě... Brighton jim pustí Mopeje. Nebo Reece Williams možná, jestli tam hraje, nevím. No ty... Tak co by tam dělal ve zde? Tak podle mě stoper je jasný, Ned Phillips, tam podle mě, nevěřím tomu, že nějaké jiné jméno přijde. To je podle mě úplně hráč stvorený do West Hamu, dobrá cena, chce odísť, klub ho pustí, že tam je to podle mě jednoznačně s tím Nedom Phillipsom, já si myslím. Skôr ten útočník vás zaujíma, alebo či možno West Ham nepůjde štýlom, jako išli minulý január, kdy nevzali útočníka, ale vzali Lingarda. Jo, no, ještě mě napad třeba, ale to spíš jako Liverpool nepustí, protože že třeba Origio by mohli vzít, no. Tam to asi nepůjde, no. Ale tam prostě je tak nějaká jako chemie, že jemu prostě nevadí sedět a jednou za rok rozhodnout zápas v 96. minutě, jako. A myslím si, že i Klopp je rád, že takový hráče tam prostě má, že když fakt už jim hoří jako výsledek, tak ho tam prostě pošle toho jedinýho normálního útočníka, který ho má v klubu, jako no, klasickou devítku, a prostě on to většinou jako zachrání. Jo. A navíc stále ještě AFCON nezrušili, takže... Jo, pravda vlastně. Takže Origi, hej, to by fakt museli AFCON zrušit a možno by musel někdo prísť, aby ten Origi odišel. A aj to si myslím, že by ho nepustili. Dan, ty si to ještě nějak chcel doplnit tam? No, napadlo mě, že by si přejtě mohl pustit sám sobě Hloška do vezovu. Nějaké hosťování s opciou? No to už je jedno jak, ale tak jak on, že vlastně oba ty má tam nějaký podíl. Vůbec DM má nějakých 27, jak sa mi zdá. No, Spartě má určitě majoritní podíl. Takže... No Sparta je jeho, no jakoby. No, takže... A vy myslíte, že je to reálné takéto spojeně, že prostě... Ako náhle tam má podíly a tak, že sa proste viac upriami na ten český futbal a že Hložek... Lebo o tom Hložkovi sa už písalo, akože je veľa, lebo to je... Česne, to už tak... je ako omývaný téma, ako pár let možná už je. Řekl bych, že přes roky to určite, jako myslím, že Hložek spoluje z Premier League nebo z Bundesliga. A teď jakoby, jak Čeťa prostě investoval do toho vezemu, tak to může být takoby nápověda. A určitě by to jakoby ulehčilo všechny ty problémy, ať je to z hostování nebo z přestupem. Nevím, no. Jako Vezem fakt musí hledat a dá se říct, že jsou jako už i zoufalí pro to něco najít. A když podle mě jako nebude co, tak i takovýhle šance jsou. Mm-hmm. Pogluba? No já si myslím, že to je reálný, ale... Příjemně si nemyslím, že by to byla třeba lepší volba než ten Delap, protože vlastně Hložek jako je samozřejmě super talent, ale já si myslím, že má, já jsem ho neviděl ještě zahrát v nějakým jako důležitějším zápase, ať už bylo derby, Plzeň nebo v evropské lize. On třeba jako hraje dobře, ale je to prostě útočník nebo podhrot a chceš od něj jako čísla a dát prostě 19. fréra do West Hamu, i kdyby měl jenom krejt záda prostě Antoniovi, nemyslím si, že to je jeho. A jako i si myslím, že vůbec ten West Ham není pro něj vhodný tým. On je sice jako velký, silový, ale jako není žádný moc hlavičkář, podle mě. Dost často bývá zraněný. Ještě abych to doplnil, tak na rozdíl od Delapa teda má prostě více než 2 roky zkušenosti s dospělým fotbalem. Jo, to rozhodně, to je zase pravda. No. A na druhou stranu se taky říkám, ta Sparta se střela do noh, jako za mě. Že, jako vím, že asi z toho si bude rozhodovat teda Křetínský a nebude ho nic zajímat, ale Sparta jde taky, že jo, do
playoff konferenční ligy, hrajou ještě furt o titul. Nevím, prodat si jako hložka a pustit, těžko říct. Mm-hmm. Ale jako je to určitě reálný, jako prostě. Já jsem právě tím špekulacím nedával nějakou váhu, já se přiznám, protože mi to přišlo také typické ze strany nějakých českých médií, jako teraz úplně odbočím, ale přišel Rangnick do United a hned začali spájat všetkých bývalých hráčů Lipska, kterých trénoval Rangnick do United. Tak něco podobné mi to přijde, že přijde Křetínský do West Hamu, tak automaticky všetci hráči, kteří jsou v Spartě, musí být automaticky vo West Hamu. Že já jsem tomu nějakou váhu jsem tomu nedával popravdě. No, teď se začne je pravda, že to takhle působí, ale podle mě jako majitel a trenér je prostě jako to jsou dvě odlišné věci a majitel podle mě o dost víc může ovlivnit takové ty přestupy, než jak když prostě se spekulovalo, že Haaland by mohl jít do United, protože je Nor stejně jako Solskjær, no, yes. Což je podle mě, jako což je podle mě jakoby úplně jiný level důležitosti, než to, že prostě jeden člověk vlastní má podíly v obou klubech. Len doplním ještě, Solskjær trénoval Haalanda, že tam to bylo aj tým podložené. No jako mě tohle, jako, tak ty český média napíšou všechno, tady není nějaký normální sportovní deník, jako, ale když začali psát, že Král má jít hostovat do Sparty, tak to už bylo fakt extrém, no, jako z West Hamu, že, což je prostě absolutně nemá to absolutně význam jako hlavně pro Alexa, jako, a za prvý, za druhý, prostě slavista, jako nevím, jak moc je velký slavista, když teda jsem s ním jako chodil do školy a tak, ale tehdy zdrhnul těch, to je jedno, to se nepatří, ale jako to jsou fakt výmysly, jako prostě když se, já nevím, prostě to se spekuluje vždycky, že Hloška chtěla Barcelona, Bayern, nebo že Souček je nohou Bayernu a tak, ty český média jsou v tomhle fakt takový specifický a hodně si myslím, že vymýšlej si. A teď musel vlastně agent Krále říct, že to je úplně nesmysl, že o tom vůbec jako nepřemýšlí, ani to nikdo neřešil, takže je to potřeba jako brát s rezervou. Ale ten Hložek si myslím, že je jako reálný, no. Když už někdo, ještě, tak jako on, no. Ještě napadlo na hru teda ten Simeone z Verony, ale toho by asi nechtěl pustit uprostřed sezóny. To je tiež také jméno, které je těžko získatelné, podle mě. Podle mě se West Ham musí zamerat skôr na hráčů, který asi z těch lepších týmů sedí na lavičke. Alebo fakt potom nějakého, ako povedal Ľubonosť, nejakých tých líg, kde to možno, že už sa nehrá Európska liga, možno sa nehrá Liga majstrov a prilákať takéto nejaké meno, že tomu týmu to bude ako keby v úvodzovkách jedno, že ten hráč odchádza v januári. Hej, ale potom fakt cesta z tých veľkých týmov, tých lavičkárov, pobre, ako bol minulého roku Jesse Lingard, zobrali lavičkára a vyšlo im to, takže toto cesta, ale potom, no, neviem, ja som toho Šika doteraz tak akože nebral veľmi vážne, ja som to bral úplne akože fakt taký iba výmysel českých médií, ale tak víc tvrdí, že je to opak. Tak Šika nebo Hloška? Šika, Hloška, mne tu svieky Šik, mám ho otvoreného profil, samozrejme, že Hloška myslím. Že fakt som to bral ako taký výmysel úplný českých médií, že teraz každý zo Sparty, ktorý tam je veľký talent, alebo vyčneva, že už bude vo West Hame. Jo, ako asi je to jakoby prostě přeplácený v těch médiích, není to asi tak pravděpodobně, jak se píše, ale dřív nebo později s ložkovým talentem je prostě možný, že do té Premier League bude a proč ne, jako bez zem, když přejete, podle mě on si to tam bude chtít utlačit sám sobě. Mm-hmm. Ale je pravda, že teď v létě, ne teď v lednu by to bylo jakoby hodně náročné. Mm-hmm. Ljubo? No a tady listuju těma ligama, kde by mohli zavětřit a kliknul jsem na Eredivizii a hned mě napadl Haller a pak mi došlo, že už to tam je, už to trošku nevyšlo, no. Jo, no. Navíše Ajax Liga majstrů. Tak Ajax je v lize mistrů, no. Tam to velmi měje. Ale ty, jako z toho Nizozemska je to asi jaký blbost. Ještě mě napadl ten Gustil, nebo jak se to čte z toho Feyenoordu, hrál proti Slavii a dost dobře. Mm-hmm. Ale on je spíš jako záložník, no. Když hraje občas hrot, má koukám. Ale aby som to nějaký uzavral, že tam David znovu. To by bylo drahý. To by bylo hodně drahý, to je tam jediný gólový hráč. Aktuálně. No, ale mohli by ho koupit před Ligou mistrů, že? Co by to měla Chelsea v klidu. Takže můžeme, aby jsme to nějak uzavřeli ten West Ham, že můžeme podle vás očekávat minimálně dvě mena v januári od West Hamu, Ľubo? Já si myslím, že jo, jako
vždycky si říkám, že ty Premier League týmy můžou přivést někoho z Championshipu a ty hráči prostě na to slyšejí, takže i sami chtějí. Mm-hmm. Když teda to není Mitrovic, který mu asi určitě Fulham řekne, že se má jako... To je pro mě jakože velmi... jako dveře, ale jinak si myslím, že z toho Championshipu, když už nic, tak tam se dá dotáhnout hráč. Takže čekám, že jako přijde, no, jak útočník, tak stoper. Mm-hmm. Dan, máš to podobně? Jakoby měli by přijít dvě jména, což neznamená, že si myslím, že přijdou. Nemyslím si, že by si určitě přijde jedno, který bude jakoby mezi základní sestavou a lavičkou. A bude to stoper, alebo útočník? To nevím. Podle mě stoper. Mhm. Mhm. Ale měli by přijít dva, ale nemyslím si, že přijdou dva upřímně. Já si myslím, že šance, že přijdu aj dve jména je, ale že podľa mňa West Ham zvolí podobnú cestu ako pri Súčkovi, Benrahmovi, že to bude nejaké hosťovanie s opciou a že nebudú možno to tlačiť vyslovene na kúpu toho hráča, že tiež už sa možno trošku uvedomili s tým rozhadzovaním, ale že fakt nejaké hosťovanie s opciou a potom práve ten Ned Phillips mi príde ako taká celkom pre nich zjazdná možnosť. Alebo kto vie, ak Rangnick nebude počítať s Lingardom, tak vlastne Lingard bude v januári za veľmi, veľmi symbolickú cenu. Takže aj toto by tam teoreticky mohlo byť, akože Lingard nie je útočník, ale bol vo West Hame. Na falošnej deviatke. No, na falošnej deviatke a bol gólový hráč, tak možno, ak sa vezme, že Ned Phillips má stať nejakých 20-25 miliónov, Lingard spoločným kontraktom bude stať nejakých 10-30 miliónov za dvoch hráčov, to by West Ham mohol našporiť. Takže ja očakávam popravde možno kľudne aj tie dve mená. A bude to kľúčové. A bude to pre mňa dosť kľúčové, pretože hrať Európu a chcieť tam uspieť, keďže West Ham nehráva pravidelne Európu, chcieť uhrať dobrý výsledok v Premier League, potrebujú širší káder určite a s tým zranením Ogbonu je to veľmi, veľmi, veľmi zlé. Takže za mňa dve mená môžu zachrániť tú sezónu celkom West Hamu, ale bez nich to nevidím veľmi nádejne. Fakt to nevidím. To by sa fakt museli nejako tí hráči tam zblázniť, že Antonio by neroztrelal hamstring a začal páliť akože o streamie, pretože 8 zápasov bez gólu je už dosť trošičku. Jo. Ešte teda posledný meno, co som řekl, je teda Weghorst. Hraje Wolfsburg nejakou Evropu, ja mám pocit, že ne. Teraz neviem práve, že či oni boli na 3. mieste v tej Európskej lige, alebo nakoniec skončili až 4. Lebo oni boli práve v tej skupine Lille Salzburg, oni šli vlastne do Ligy majstrov a neviem, kto skončil tretí, či to bol Sevilla alebo Wolfsburg. No, sú štvrtí, pretože Salzburg hraje Ligu majstrov. Tak vlastne Wolfsburg vypadol tým pádom. Sevilla v Európskej lize. Tak Wolfsburg vypadol. Tak Weghorst. On je starší, takže by nemusel mít takovú tú prerážku za ten potenciál. Podľa transfer marketu má 30 miliónov hodnotu. Že to proste vezem nemá, víš co. Já si myslím, že... Jako, já nevím. Myslím, že no, potom, co se stalo se Zumou, že úplně to natahovali, jak to šlo. A co jsem jako čet, tak ale se ale ty prachy mají jen co židáci prostě. Já nevím, no. Jako nemyslím si, že dají v lednu prostě 30. A myslím si stejně, že Weghorst by stál víc, jako. Přijímě. Než 30? Otázka, jaký je tam kontrakt? To je dost důležité podle mě. Já se podívám. 23. Se, no. 23. Já se mám 23. OK, no, tak to by asi šlo. Další otázka je, že či Weghorst, lebo Antonio je stále akože jednotka, či oni budú chcieť vyslovene nahradiť toho Antonia, alebo tam budú hľadať skôr nejaký cover miesto neho. Pretože myslím, že Weghorst by akože chcel segeť vo väzdane. Ale Antonio je tak 33, ne? Ja bych 32, práve posadil spíš a dal bych ho ako Antonia spíš jak, toho... Jako ja bych Antonia klidne, nebo mohli by skúsiť rána dva, že jo? A nebo by... Když se mi Antonio klidně líbili na křídle, jako, podle mě. Mm-hmm. No, nebo. Jako, on je takový tahovej, rychlej, podle mě by tam seděl jako takový silnější Bowen. Podle mě on, ne Bowen, abych určitě neposadil. Bowen má podle mě strašný vliv, když jako není tak produktivní, jako byl minulou sezónu. Ale líte tam. Jako, ale on je jako fakt dobrý. Je mu chyba produktivita. Bowena mám hodně rád a... Řekl bych, že Antonia bych právě posadil a on by mohl být právě ten první náhradník na všechny tři posty, jak na hru, tak na obě křídla podle mě. Mm-hmm. Což je ideální scéna za mě. Mm-hmm. No uvidíme, jako to dopadne v tom West Hamě. Každopádně fakt podle mě se jim to trošku začalo tak jakože sypať. Uvidíme, jako to zvládnu, možno právě
ten lockdown, ktorý sa celkom blíži a ktorý budeme za chvíľu riešiť, tak možno tomu aj pomôže, tomu West Hamu. Jeden z tímov, ktorý sme tak trošku rozoberali v inom podcaste a rozoberali sme, že nasledujúce zápasy akože môžu rozhodnúť, bol práve Newcastle. Ľubo, ako na teba pôsobí Newcastle? Tam vlastne remizovali s Norwichom, tam to je vlastne tá bitka o ten spodok tabulky. Porazili Barney, to je vlastne tiež ich super o záchranu. Prehrali s Leicesterom, že? Zapôsobili alebo presvedčili ťa straky, že si zaslúžia miesto v Premier League týchto troch zápasov? Ja neviem, to je tak hrozne, ako ne, ja, asi ne. Protože jako skoro góly teda nedávají. Minimálne. Furt je teda otázka, co oni jsou schopní pořešit jako v lednu, což třeba, když jsme tady bavili o West Hamu takovou dobu, tak mě napadlo, že klidně můžou spolu soupeřit o nějaký hráče, protože si myslím, že ten Newcastle má jako stejně na výběr, stejné možnosti jako West Ham s tím, že teda mají daleko víc peněz, ale do toho tam figuruje ještě Tottenham, takže jako teoreticky jsou třeba tři kluby v Premier League, který budou chtít posilovat v lednu. A teď si myslím, že jako nějaký širší výběr těch hráčů může být stejný. Je to třeba, já nevím, jako o Barclim se začalo mluvit, Lingard určitě bude chtít pryč, nebo právě ty hráči. Ten můj spomínaný, Ned Phillips by výrazně pomohl aj Newcastle v obraně, protože ta je katastrofa. No, rozhodně, jasně, jasně, jo, jako určitě. A jako nevím, no, já prostě, přijde mi, že ani nevím, jestli se prostě zlepšili, protože tam ty hráči jsou tak špatný, jakože, že nevím, ale v podstatě z těch lidí, nebo z těch týmů, co vyměnili ty trenéry, tak mi přijde, že zatím to mělo nejmenší dopad, i když teda dokázali uhrát nějaký výsledky. Mm-hmm. A paradoxně mi přijde, že Norwich začal hrát daleko líp, ale nejsou schopní jako to změnit ve výsledky. Ten Newcastle aspoň jako vyhrál, pro ně teda extrémně důležitě proti Burnley, že jo. Najednou jsou tři body od záchrany, ale když se podívám, jak hraje Watford, tak, nebo Leeds 16. jako to je taky takový, nevím, mě jako absolutně nepřesvědčili, že by měli zůstat v Premier League. Jako kdybych nevěděl, že mají tu možnost těch velkých nákupů, nebo v uvozovkách velkých, tak teď řeknu, že jako 100% to nemají šanci vytáhnout. Ale to je zase, o čem se bavíme, furt může přijít prostě 4-5 hráčů a vytáhnou je třeba aspoň na to 13. místo. No. Dan, ako to vidíš ty s Newcastlem? Presvedčili ťa? Výhra nad Burnley, remíza s Norwichom? Dan nám nejako vypadol? Slyšíme sa, jo? Áno. Jo, dobrý. Ja presvedčil ťa Newcastle? Že si zaslúžia miesto, alebo nie? Ne, zatím určitě ne, ale jako v posledních pěti zápasů jedna výhra, dvě remízy teda jako určitě je lepší než to, co bylo jako na začátku sezóny a vlastně v té první půlce, ale jak říkám, u Newcastle prostě bude rozhodovat ta druhá půlka. Momentálně v této situaci určitě myslím za to, jako, že hej, ten tým musí zůstat v Premier League, ne, to určitě ne. Ať si to probojují hezky, jako není určitě. Určitě jako, kdyby sezóna končila prostě 31. prosince a oni spadají, jak řeknu, no prostě úplně zaslouženě. Chápem. Souhlasím. Uvidím, jak to by ďalej pokračovat. Každopádně musíme se zastavit i při našem oblíbeném Brightone. Teď jsme rozobrali, že ty nejbližší zápasy budou mít takovou výpovednou hodnotu. Keď se pozrieme na ty výsledky, tak z posledních 2, 4, 7 zápasů tam mají 5 remíz a 2 prehry, takže už 7 kôl, minimálně 7 kôl teda. Premier League Brighton nevyhral, počet gólov klasicky veľmi, veľmi nízky, proti Wolves žiaden, jeden proti Southamptonu, jeden proti West Hamu, žiadny proti Leedsu, žiadny proti Aston Ville, jeden proti Newcastlu a paradoxne najviac ich dali proti Liverpoolu 2. Áno, takže ja tu máme taký nadpis popravde, že očakávať Brighton podľa mňa v prvej desiatke nemôžeme a mám to také poznačené, že Brighton na to nemá proste. Neviem, ako to vidíte vy, ale týmto, čo predvádza Brighton, hoci sa na nich fakt dobre pozerá, čo vlastne vždycky vravíme už dlhodobo, tak proste tie góly, futbal je o góloch a nemyslím si, že Brighton môžeme očakávať, ako boli v úvode na nejakom štvrtom, treťom mieste, tak aby dokázali v tejto sezóne konkurovať podľa mňa ani tomu Leicesteru.
Takže ja si myslím, že pre Brighton bude záchrana opäť cieľom číslo 1. Ale neviem, Ľubo, ako to vidíš ty s Brightonom, že myslíš si, že stále na to ešte majú, alebo proste tiež už si taký, že to 16. až 13. miesto je ich maximum? No asi ve finále je, no. Ja si to tiež myslím, no. Trošku sme jako přechválili, prostě tam je hrozně důležitý říct, že v té, no vlastně ta jedno, jestli to je Premier League nebo kdekoliv jinde, jako nestačí prostě hrát hezký fotbal, že? Jako sice zápasy Brighton jsou hezký, ale co z toho, je tak, jako zase na druhou stranu je důležitý říct, že z 16 zápasů prohráli 4, což jako mi přijde docela v pohodě, prohráli, v podstatě oni jsou 13. a kromě té první trojky, tak všichni mají víc proher, než oni, ty nad nima. Takže od 4. do 12. místa mají všichni víc proher. Ale prostě tady mám ty výsledky 0-0, 1-1, 1-1, 0-1, 2-0. Prostě já si myslím, že by mohli hrát vejš, řekněme teoreticky třeba o tu konferenční ligu, kdyby jim prostě přišel útočník, který je schopný dávat góly. Ale to je furt to stejné. To je furt to stejné, co vravíme stále. Dokud prostě nepřijde někdo takovej, nebo nezačnou dělat něco jinak, což asi nejde, protože ten Brighton mi přijde, že to je furt to stejný dokola, tak budou hrát prostě to, nevím, 13. 15. místo, no. Jako, zase když vidím, co v té Premier League je za týmy, tak si nemyslím, že budou hrát o záchranu, nebo se současnou formou, ale prostě 16 zápasů, 14 gólů je strašně málo. Mí ten Newcastle blbej má těch gólů víc, jako. Takže to je prostě málo a to je furt to stejný, no. Jakmile tohle nevyřešejí, tak nemůžou chtít hrát něco jiného než ten spodní střed, podle mě. Dan, podobná otázka na teba, že rozoberali jsme, že ukáže se teraz Brighton, že ako na tom bude, že či začnou dávat ty góly, mali tam takých těch súperov, kteří sa boli buď pod nimi, alebo v ich okolí, uhrali to na remisky, nějaké prehry, že asi ten tvoj obľúbený Brighton na to teda nebude mať v tejto sezóne. No, Je to jak přeskupírat, každou sezónu to stejný. A my se teda o Brighton bavíme každý podcast už od začátku. A tohle je vlastně ten bod, kdy už je asi na čase říct, že prostě na to dojeli, no. Že nedávají goly. A přesně to, co řekl, bylo hezký fotbal, nestačí. Je to jako sympatický a všechno, ale 4 výhry, no. Jako prostě, pokud nebudeš dávat goly, tak nemůžeš očekávat nějaký jako dobrý umístění v tabulce. Za mě strašná škoda. Doufal jsem, že to prolomněj letos, ale jako pořád času dost. Není. Tak vždycky samozřejmě, když jeden zápas vyhrají, tak ještě vystřelí nahoře, ale přesně. Pak se pozeráme na aktuální formu a i všechno okolo toho, tak nemůžeme být příliš pozitivní. Přesně, jako... Je to hodně... Jako nevypadá to dobře, hlavně jakmile si ty ostatní týmy vlastně zvyknou na to, co hraje Brighton po té chvíli, tak už pak není moc co vymýšlet s tím kádrem, co Brighton má, takže jestli asi bych to viděl, že se budou, neřekl bych, že asi budou bojovat po sestup, ale kolem 12 až 15 asi jako každý rok. No, Ľubo už spomenul ještě názor toho jedného klubu a tým je Everton. Ľubo, prekvapený, že Rafa Benítez je ešte stále manažérom, pretože vieme, že Marcel Brandt, športový riaditeľ, skončil, bol odvolaný. Rafa to ešte stále drží. Dneska sa hrá teraz zápas s Chelsea. No, ty sa už obávaš, že Rafa zvíťazí a udrží si miesto, ale... Ako daleko víc bych sa bál. Takhle, abych ti odpovedal, tak som mega prekvapený. Myslím si, že ho zachránil ten obrat proti Arsenálu. Kde si Arsenal vybrala teda nějaký, jako to byl hrozný zápas z jejich strany. To se fakt, jako, mě přišlo, to bylo jako nic moc, ale úplně zápas pod kontrolou a najednou od 60. minuty se rozhodl, že se budou válet po zemi a stále je to v podstatě zápas, podle mě, kdy úplně jako hlavama si nechali to vzít a to si myslím, že zachránilo Benitez, protože já nevím, oni mají z posledních třeba 8 zápasů, tak 7 proher, ne? Z posledních 10 zápasů mají 7 prehier, 2 remízy a 1 výhra s Arsenalem. No, ale jako Everton je vždycky nejnebezpečnější v té fázi, kdy vyhodí trenéra, přijde Ferguson, ten jejich útočník bývalej, Scott, jo, jo. To jsou nejlepší na světě, to Chelsea vyřízla ho už dvakrát, vždycky dostali 3-1. Nevím,
jako myslím si, že asi ho, nebo mu hraje do karet v uvozovkách, že má dost zraněných hráčů. Hrál bez Richarlisona, nemá Calverta. Nemá Calverta Lewina, což byl jeden z nejlepších útočníků loni. Dean se mu zranil, Alan nic moc. Jeremynu by som doplnil, to taký stavební kámen té obrany. Takže prostě je to těžký, ten Everton taky nemá tak široký kádr. Já si myslím, že na to, jak oni obměnili a nakupovali, když tam přišel Ancelotti, tak najednou Benitezovi nic nedali v podstatě. Já, oni snad nikoho nekoupili pořádně. Tam je problém s finančnou fair play. Okay. Že oni nemohli nakupovat. Jasně, no. To jsou prostě ty případy, kdy nakoupíš a nemáš žádný prodej, nic a nehraješ poháry. Prostě, nevím, jako já si... Mně přijde vždycky ten Everton, že na papíře vypadá dobře, když teda měli Ancelottiho, oni i docela chvíli hráli, nebo chvíli, pár měsíců byli nahoře a pak stejně spadnou na to 8. 10. místo. Nemyslím si, že tam je to jako navíc prostě. Já len doplním, že pri Evertone fakt nie je problém s peniazmi, že ten majiteľ Moshiri, on je myslím Egypťan, on tie peniaze má, ale jeho tie regulácie finančné fair play proste nepustí, aby tam dával viacej, takže on sa na to už aj sťažoval v nejakých rozhovoroch, ja som to čítal, že prečo by tam nemohol dávať tie peniaze a tak, že veľmi nadšený z toho nie je, no ale pravidlá sú nastavené pre všetkých rovnako a tak to vlastne dopadol Rafa Benitez, ktorý tam fakt, oni podpísali iba Townsenda a kúpili Greya. A Gray šel za nějakou symbolickou sumu, takže... No a to ještě oba chytli formu, to si, jako kdyby hráli tu svoji klasiku, tak vůbec nevím, jak to se vrtá nevypadá. No, přesně tak. A ještě přišel vlastně Rodon, hej, ten přišel myslím zadarmo, jak se nemýlím. Jo, ten chodí za Benitezem. No právě, takže... asi toľko, no ale všeobecne, keď sa pozrieme na účinkovanie toho Moshiriho, tak on je v týme 6 rokov, vystrelal 5 manažerov, ale nalel do toho 500 miliónov už, hej. No ale jako víš co, to sú všechno, mě tam hrozně chybí nějaká, mě přijde, to je přesně jako hráč FIFA, ten jejich majitel prostě, jo, že on je sice super, si koupíš Alana za 30 nebo kolik stál, 35 mega, koupíš Rodriguez, ale co, Rodriguez ti uteče, protože prostě je v hlavě úplně jako mimo někde, vůbec se mu asi nechce mákat, nebo já nevím, Alan je spíš zraněný, je mu prostě přes 30 a pak koupíš, co, nemáš pravýho beka, nemáš v podstatě druhýho stopera, jako, nevím, no. Koupíš Ivobio za 45 mega, jako kde to jsme, jo, a pak si stěžuje, že nemůžeš nic koupit, když máš takovýhle hráče za takový prachy, jako jo. Mm. Podle mě, když tehdy někdo nabízel snad 80 mega nebo 70 za Richarlisona, nevím už, kdo to byl, možná Barcelona. Nevím, tak sami vidí, že to byla Barca. Nevím, proč ho neprodali, za mě to není tak dobrý hráč, aby měl takovouhle cenu, mohli být v klidu prostě, koupit si teď někoho, nevím, jako... Měníš trenéry, já prostě tomu Evertonu jako nerozumím, no. A jedině když koupili toho Ancelottiho, nebo přivedli, tak to mi dávalo smysl a přišlo mi to dobrý, jenomže ten zas uteče do Reálu a jsou, nevím, no. Chápeme. Dan, ty a ten pohled na Everton a na toho Beniteza, že na jedné straně zlé výsledky, na druhé straně fakt ty okolnosti jdu proti němu. Žádné nákupy, finančná fair play, zranění klíčových hráčů. Jo, ta situace, ve které Everton je jako hodně nepříznivá. A já si myslím, že já se teda jdu kouknout na další zápasy Evertonu, kromě teda dnešního zápasu s Chelsea. Je tam Leicester, Burnley, Newcastle, Brighton. Podle mě je otázka času, no. Pokud to všechny nevyhraje, tak myslím, a ty bys si ho menil? A i napriek tým okolnostiam, že myslíš, že prostě je chyba aj v ňom? Jo, tak jako ten kádr prostě není až 14. místo. Já bych ho hlavně nepřivedl ani. No to ani já, ale jakože v aktuálnej situaci, že je právě len vyhádzo trenera to, že príde nový trener, alebo je to OK, protože jsou tam ty aspekty, jej zranění a tak. Nebude to OK, ale bude to lepší podle mě. Minimálně. Lebo vidíš to rovnako? Já? Mhm. No. Či zmena trenera fakt pomôže, pretože aj ten trener, čo príde, tiež bude mať zranených hráčov, ten kádr lepší nebude, posíly očakávať asi v januári, očakávam, že asi nemôžeme. Otázka, co chceš, jako, ten stejne nebudú hrať poháry, tomu nevěřím vôbec. Tak, uh-huh. Jako, za prvý teď fakt přijdou o spoustu bodů, podľa mňa, doufám teda, že i dneska. ale jo, budú hrať hodne zápasu, nemají moc jako tým, hlavne ten jejich náhradní tým, jako fakt to čistý. Náhradníci to prostě je slabý.
a zase vyhodíš trenéra v lednu, přivedeš někoho jiného. Otázka, jestli spíš nechat čas Benitezovi, aby to doklepal do léta, protože, jak říkám, podle mě nemají absolutně šanci hrát o jako nějakou evropskou ligu nebo něco, konferenční ligu. Takže otázka, jestli jsou v FA Cupu nebo v Carabao, jestli třeba zkusit tam jít, vyhrát to. To není až tak nereálný, si myslím. A nechat tomu Benitezovi čas nebo ho vyhodit, přijde nový trenér, pojedeš zase od znova, stejně ty hráče mít nebude. Nevím, no. Jako já bych tvoje ho nějaké, tvoje já bych nějaké ho rozhodnutí? Jako já bych ho nechal toho Beniteze už, když už ho nechali do teďka. Jako, co si přivedeš prostě? Jako, otázka, že jo. Jako... Monožku, když z toho Dina Smitha nechali utíct. To jsem čekal, že budou chtít. Jestli třeba Lamparda, nevím, ten je furt volný, jestli čeká na nějaký takovýhle laso. Jako jsou zajímaví trenéři, co se určitě dají angažovat. Nicméně nemá podle mě cenu něco měnit, když nemáš půlku základní sestavy, jsi opráskaný covidem, jako abych se třeba zkusil zaměřit na ten pohár, nějak fakt si říct, co chci, koho nechci, koho prodat a tak dále a zkusit to znova. Teď třeba v létě už budou moc někoho koupit. Četl jsem, že Dýně prej by chtěl odejít. Možná prodaj už v lednu, nechci nějak prodloužit smlouvu. Nevím, no. Koukám, že v FA Cupu furt jsou, v Carabao už nejsou. Mají hal, tak to v klidu asi můžou zvládnout. Nevím, no. Jako když ho nevyhodili teď, asi díky tomu Arsenálu, který porazili, tak bych ho už nechal. Za mě to nemá smysl měnit trenera do takového týmu, jako zkosenýho těma zraněníma, no. Dál než nějaký doplnok, alebo pohneme se dělej? No já se právě, já asi vlastně to, co jsem řekl. Nic prostě si myslím, že cokoliv by bylo lepší než to, co tam je, protože 14. místo prostě nesedí na Everton, mají na to 10. aspoň. Já si těž myslím, ale já jsem možná trošku ovplyvněný tým, že já jsem fakt akože velký hejter Rafu Beniteza, jeho fakt nemám rád, takže já by som ho ani neprivezol, ako povedal Ľubo, no ale já by som ho asi aj vyhodil, ale tak to je taký môj názor a možno si počkal práve, kto vie, ako to bude v ďalších mesiacoch, napríklad s Rodgersom alebo s niekým takým, a do takéhoto manažera, ktorý už ukázal nejakú koncepčnú prácu, by som investoval, a nie do Rafu Beniteza, ktorý to aj tak posledné roky iba niekde vždycky lepil už. Jako Rodgers by byl zajímavý. No. Jako když se podívám na ten jeho ksicht, tak bych ho vyhodil hned. Jako, ale z hlediska, když se na tě zamyslím, tak nemyslím si, že to teď je jako dobrý. Ale otázka, či tam dokáže něco Benitez z dlouhodobého hlediska vůbec urobiť. Vlastně, to jsme zase u toho, že bych ho vůbec tam nepřivedl. Jako, no přesně tak. Posuneme se ďalej. Víme, že aktuální situace v Premier League vůbec není ideálna. Covid hlásí Tottenham, tam už odložili dva zápasy aj s tou ligou konferenčnou. United tiež hlási COVID, zápas s Brentfordom odložený, víkendový zápas tiež veľmi, veľmi otázny. Odložený bol zápas Watford a Burnley. Kríza sa rysuje aj v Chelsea, ak sa nemýlim, Ľubo. To sú také posledné informácie, že už tam je nejaký väčšie množstvo toho COVIDu. Má Kovačič, ten mu teď končí karanténa, plus pre nejaký 3 a 2 ze základní sestavy, což sa dozvíme asi až někdo nebude hrát. No. Spekuluje se, jako, že prej Lukaku a Werner to mají, ale zatím žádný jako zajímavý jako zdroj, nebo to, ty nejlepší zdroje ve Slavě jako řekli, že to nemůžou dát ven. A tak. No. Nicméně jako je to na prd, ale prostě mně se v tomhle líbí jako přístup prostě Liverpoolu, potažmo Kloppa, který si řekli, nebo Klopp se Salahem vlastně řekli, že by se lidi měli očkovat a mají, pokud se nepletu, na očkovaných asi 90% jako klubu, včetně jako zaměstnanců, a nemají s tím prý vůbec žádný problém. No. Tak já si myslím, že to je zodpovědnost těch hráčů a toho klubu. Nevidím, jako kdyby hrozila nějaká pandemie, a na druhou stranu moc nechápu, proč se ty zápasy odkládají. Jako taky byste odložil zápas, kdyby jsi měl prostě 5 hráčů s hamstringem, že jo, v nemocnici, jo. V Americe, takže NHL a v NFL ani nemůžeš prostě hrát, když nejseš na očkovaný. No, v Americe dokonce myslím, že když seš v COVID, tak prostě ty seš pryč a seš na té listině, no, ne 10 dní nebo něco takového. Jo, seš na listině, no. No, jako takhle, já vím, že to je blbý, takový jako blbá doba, na druhou stranu
všichni trenéři říkají, že ty hráči se to o tom rozhodují sami a tak dále. Ve finále si myslím, že ten hráč, pokud ví, že tomu hrozí, že nebude hrát zápas nebo že vypadne a tak, tak je to podle mě jeho blbost a prostě sám sebou potrestá ten klub a ten klub prostě by měl hrát dál. Jako no. Pozdravujeme Kimicha, ktorý sa tiež nedal zaočkovať a teraz je dokonca sezónny out, pretože mal nejakú vodu v pľúcach alebo niečo práve kvôli covidu. Jako, a to je mladý profesionálny športovec. Jako zas nechci tady jako, víš, jako diskutovať o tom, jestli jo nebo ne, to si myslím, že fakt každý si no jasné, to, jasné. A pokud bude nejaký globálny jako zavření prostě tribu nebo fotbalu, tak se nedá nic dělat, ale nepřijde mi fér, že nějaký tým má odsunutý zápas a jiný musí hrát, protože Liverpool taky loni hrál bez obrany. Prostě museli, že jo. Stejně tak Chelsea neměla, měla jedinýho záložníka v podstatě z toho úplného A týmu, jako taky museli hrát, jo. Takže vidím v tomhle tom úplně tu stejnou spojitost a podle mě je to blbost těch hráčů, kteří to ví, že když budou mít COVID, tak prostě nehrajou. A je prostě jako pro mě zraněný a měl by ty zápasy se odehrát. Mimochodom, kto vie, aký vplyv má tam práve tá vláda na tú Premier League, že či oni tie pravidlá trošku neupravujú a tie kluby musia vlastne, hej, že boli v kontakte, vieme, nový variant, Omikron v Británii už veľmi rozšírený, či oni nejako nesprísňujú a vlastne tie kluby ani sa nesíhnú možno pretestovať alebo niečo, tí hráči, neviem, ako to poprade chodí. Každopádne, napríklad manažer Brentfordu Thomas Frank sa vyjadril, že on je za to, aby sa vlastne víkendové zápasy všetky ale suspendovali. Protože máš 16 hráčů mimo nenavočkovaných, že jo. Prostě pro mě tohle to, já vím, že ty lidi se třeba nechtějí očkovat, že se toho třeba bojí, nebo mají jiný důvod k tomu. Na druhou stranu Kimicha chápu, že prostě řekl, že to nechce, že to není podle něj otestovaný, že se to jako sportovec bojí, OK, vrátilo se mu to bumerangem, což je samozřejmě nepříjemný, ale za mě je to prostě kontumace pro Brentford, jako. Sorry, prostě je to smutný, ale jako já nevím, no. Prostě co jiného, jako nevím, jak se tohle má řešit. Je to hrozně složitý, vím, že tam asi budou teda FA do toho mluvit vláda a tak dále v Anglii, určitě, ale, no. Ale nevím, prostě za mě je to kontumace a je blbost těch hráčů, že když ví, že jsou profíci a že jakmile nebudou navočkovaný, že mají přísnější podmínky, tak sorry, to je prostě jak kdyby, já nevím, ti řeknou, že hraješ fotbal, takže nemáš trkanovi pod touto a ty tam prostě dáš, jako. A pak se diví, že seš mimo, jako no. A myslíš, taký, to je on taký tvoj osobný názor, že nás čaká nějaký odklad? No, jako já si myslím, že jedině, když to zavřou celý, jinak, že ty kluby na to prostě nepřistoupí. Teď jsem četl, že to tam odmítnul nějaký odklad, že jako ty lepší kluby moc dobře vědějí, že prostě na jaře je čekají evropské ligy, dostanou se dál v FA Cupu, některý hrajou ještě ligový pohár a určitě nebudou chtít v lednu a v únoru, kdy si naopak můžou chvíli oddychnout, hrát další zápasy Premier League. Takže buď podle mě se to zavře komplet, anebo mají ty kluby smůlu a bude, já nevím, jestli to může být kontumovaný, nebo budou, protože juniorka se nepočítá do A týmu, musí mít, myslím si, že 14 nebo 15 hráčů z A týmu k dispozici, aby se mohlo hrát, tak jestli to někdo nedá dohromady, což vypadá na Brentford, protože ty mají hráčů málo, nemají ani juniorku, tak jestli to je kontumace, nebo co se bude dít, nevím. A já bych to asi kontumoval, jako. Dan, jako to vidíš ty, tu situaci? Já doplním, že co tak sleduju, jakoby tu COVID situace v Anglii, tak v nějakém bodě v létě prostě Boris Johnson řekl, že hele, prostě máme většinu lidí naočkovaných a teď prostě chaos. Nemusí se nosit roušky vevnitř a nic, prostě v Anglii byla prostě totální volnost a všechno. Stejně jako je to teď tady v Americe, ale to nějakým zázrakem funguje. Každopádně, abych si teda vyjádřil těm konkrétním týmům. My jsme teda, abych doplnil jako takovou suvku, tak KDB měl COVID, ten se vyléčil, nevím, jestli je naočkovaný, já tu nikdy jsem žádný report neviděl, ale naopak jsem ani nečetl, že mě nějaký komplikace. Přišel po COVIDu, dal dva kola v líci, tak asi dobrý. Ale je pravda, že víc si dal, to úplně každý snad. No, Brentfordu, no, tak co se k tomu dá říct, mýho, než co jste řekl, vlastně prostě jejich blbost, no, já jsem taky pro kontumaci, prostě tak není to každý tým, co prostě má více jak polovinu lidí nenáčkovaných.
Já vím, že to jako prostě není problém toho vedení, ale je to asi těch individuálních hráčů, kteří to sami odmítají, ale tak prostě přijdu a řeknu, hele, když se prostě nenaočkujeme, tak prostě nebudeme moc hrát. Není to dobrý prostě pro nikoho, sestoupíme, budou prostě pokuty za kontumace, a Bůh ví, co ještě. Dneska bych si ani nedivil, aby to začali psát jakoby prostě do smluv. Jako prostě podmínku, že hej, jestli za nás chceš, tak musíš být očkovaný. Jasné, souhlasím. Což podle mě jako není vůbec od věci. A začal bych to tak dělat. Ale ostatním týmům, který je vlastně jakoby mají většinu očkovaných a stejně jako to jsem někdo onemocní, tak já jsem úplně proti zrušení jakoby nebo jakoby pozastavení soutěže. Vidím to na takový ten klasický postup. Nejdřív nějaký omezení diváků, pak úplně bez diváků. A pak, když už to nepůjde jinak, tak asi to pozastaví, ale podle mě se do toho budu sam nedostaneme. Podle mě to bude někde jakože nějakých 20% diváků. A tam to, bez diváků, určitě to nás asi čaká, bych jsem povedal, že velmi, myslíš, že i bez velmi diváků, skoro. Já si myslím, že nějakých 20% nebo nějaké. No, možno, ale 100% kapacity podle mě do týždňa budou v Británii zakázané. Jo, to určitě, to určitě. A práve v súvislosti s tým novým variantom covidu sa hovorí o tom, že by mohol byť zrušený AFCON. Vieme, že práve ten nový variant je dosť rozšírený práve, alebo ide z Afriky. Takže hovorí sa o tom, že by vlastne AFCON mohol byť zrušený. Mám tu takú krásnu vyňatú časť. O účasti na africkom pohári národov zrejme rozhodnú kluby. Európska asociácia klubov ECA napísala otvorený list smerovaný Konfederácii afrického futbalu, ktorého obsahom bolo, že ak sa nedodržia tri hlavné princípy, kluby budú môcť zamietnúť odchod svojich hráčov na africký pohár národov v januári. Princípy sa týkajú najmä bezpečnosti hráčov a v súčasnosti ich dodržanie otázne. So stúpajúcou hrozbou rozširujúceho sa variantu Omikron všetko nasvedčuje tomu, že rozhodujúce slovo o účasti na šampionátach budú mať kluby, prípadne samotní hráči po dohode s jednotlivými klubmi v Anglicku. Stále je v hre aj verzia, že africký pohár národov bude zrušený priamo najvyššími predstaviteľmi afrického futbalu. Prečo hovorím o AFCONe? Vieme, že pre viacero tímov je tento turnaj doslova pohromou a povedme si úprimne, pre taký Liverpool celkom akože stratiť Salaha Maného dohromady 21 gólov aktuálne v Premier League, no nechceš to. Lebo niečo k tomu AFCONu, alebo myslíš, že to je reálne, alebo že ide vlastne tá Európska asociácia klubov správnou cestou? Jako tak chápu, naprosto chápu, že chci chránit ty své hráče, já si myslím, že takový Liverpool toho využije jako okamžitě. Nicméně jsem já teda čet včera, že prej to nemají v plánu, jako ta africká asociace. Nicméně, jestli to bude takhle pokračovat, tak jako myslím, že je velmi reálná možnost, že prostě tam ty hráči jako nepustí ty kluby. Jako, proč bys to vůbec chtěl udělat? Proč bys chtěl pustit Salaha s Manem někam? Za prvý ti nepomůžou ve tvý lize, hraješ o titul. A za druhý můžou to přivízt do klubu jako úplně obyčejným selským rozumem, bych je tam nepustil. A konec prostě. Takže si myslím, že... A zvlášť ty pravidla v Británii, o které se rozpráváme, budou dost prísné podle mě. No, takže jako nevím, jako dal bych ruku do ohně za to, že ty kluby je nepustějí, ty hráče. Ať už je to kdokoliv, ať už je to víc klíčový hráč nebo míň. Přijde mi i z hlediska nějakého ohrožení těch ostatních a tak, že jako prostě řeknu sorry. Jestli chceš tady hrát, tak tady zůstaneš a nikam nejedeš. No. A myslím, že tí africkí hráči nie sú takí, že dosť hrdí na to, aby že nebudú chcieť reprezentovať tú svoju krajinu? Jako, to pak asi záleží, jak moc veľký postavení majú v tom klubu. No, jako vím třeba, že jako Mendy je na to veľmi hrdý, na to, že ze Senegalu to samý asi Mané a Salah veľmi jako má rád egyptskou reprezentaci, takže si myslím, že oni hodne tam budú chtít jet. Tak Mahrez je v Alžírsku legenda. No právě, no. Ale... Prostě jak říkám, no, jako Mahrezovi to může být třeba v vozovkách jako trošku jedno, ale může si asi něco taky vydupat, to samý Salah, jako řekneš nejlepším hráči asi na světě momentálně, ale jestli pojedeš, tak tady nebudeš rád, tak jako si může no, vysmát do ksichtu, že jo, jako řekne, no tak si hrajte bez mě a uvidíte, co se jako vám stane, že jo.
Nevím, tam asi to do toho nevidíme, důležitý, jaký mezi sebou mají ten klub Bylo, s tím hráčem kolik, vztahy a tak. No. Ako Dan, pojď ty. Já jsem říkal, že Divock Origi se mi stane. Jasně. Hele, dobrá věc, no to kdyby zrušili ten AFCON, je, že příští rok jako nemůže být, protože je World Cup, je to přes zimu. Takže, takže nejde odložit prostě, což je jakoby... Ale i odloží na toto leto například, co bylo vlastně původně na tom, já mám pocit, že oni nemůžou hrát v Africe takovýhle poháry v létě kvůli počasí. Mm-hmm. Ale původně tento turnaj mal být leto 21 a oni ho potom presnuli ten na zimu, tak sa mi vidí. AFCON mal byť, tento mal byť určite v lete. Aha. Pôvodne, ale oni ho potom zmenili. Aha. Tak ja som práve... Práve kvôli tomu počasiu aj všetkému. Ale pôvodný plán bol už, že prenesieme AFCON na leto, aby sme to práve neovplyvňovali. No. Jako, ja neviem, no. Otázka je, ako môže sa to vôbec zrušiť? Asi ťažko, že? To by sa po mne zbláznili, tí Afričani, ako. A tí hráči zejména. Potom je taký proste strašne ťažký na to tu zrušiť a... Jestli by to teda šlo přeložit na léto, tak je to asi poslední možnost, jakoby přes jako poslední záchranná možnost, protože fakt to asi nezrušují. Jinak, kdyby to teda nebylo, tak to je záchrana pro Liverpool, no pro Chelsea taky. Já jsem teda doufal, že ze svým tím typu si zachytat, ale neuděláš nic asi, no. Ale hlavně pro ten Liverpool, jak se bavíme o boji o titul, tak pro Liverpool je to záchrana. No tak, hele, my jsme se dostali do toho bodu, kdy prostě přesně tohle je ten bod, kdy si ty už prostě neprohrávají. Nebo prostě nestrácí body. Ale. A je to každý rok, my nemáme dobrý začátek sezóny a pak se dostaneme do prosince a tam se to otočí a v půlce ledna už je to super. Takže, já neříkám, že máme vyhraný titul, jo, ale chci jen říct, že tím, jak je prostě to těžký los a všechno u sebe, hlavně přes ty vánoční pauzy, hraješ tři zápasy týdně pomalu a my máme široký kádr, tak je to z toho určitě vytížíme. Mahreze bychom asi jako, velmi by nám chyběl, včetně jeho alžírských fanoušků na Facebooku ale asi bychom to nějak přežili na rozdíl od Liverpoolu, který prostě nebude mít výpad, no. A naběhl Gator. Určitě. Určitě ano. A těch týmů je samozřejmě viacej. A my se bavíme hlavně teda o tom titule. Vlastně ale, o kterém každopádně. Právě já ostatní tým nechci přát nic špatného, proto si myslím, že to by asi úplně nebude vadit, když to prostě přesunou nebo zruší ten AFCON. Asi by to bolo aj také, ako také, že férové, pretože predsa len ako náhle Liverpool by ten stratil moc bodov práve v tom januári, tak by to také bolo, že vlastne no, tak Liverpoolu to ako keby v úvodzovkách akože ukradli, že to nebolo moc akože férové, alebo ako to povedať. Aha. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. Každopádne poďme sa pozrieť na los Ligy majstrov, kde máme štvoricu zastupiteľov anglických, City má Sporting, Chelsea má Lille, United má Atletico a je tam ešte Liverpool, ktorý má Inter Milano. Poviem takto, vezmem Dan Sporting ako fanúšik City, spokojnosť? Jo, vymazam Pedra a pôjde to v pohode. Takže úplne v stručnosti, v skratke. My sme nemohli dostať PSG, pretože byli s náma ve skupine, to bol asi ten najtěžší tým, ktorý šiel z druhého místa, ale ako... Přesně, ještě abychom se stěžovali, co ti mám říct, prostě asi. No, Liam mi hned vypisoval, že máme dvakrát Lil, tak jsem musel připomenout, tak byly zaplacený losy se Šachtěrem asi jo, šestet. Jo, no, pětkrát Šachtěr, to se bylo, to bylo dobrý. Lubo, ty jsi zlil spokojenost? No, jako já jsem, samozřejmě, že jo, my jsme jako takhle, já jsem nechtěl Bayern samozřejmě, i když na druhou stranu, tak v tom březnu a tak už většinou Chelsea chytá zase druhý dech, my máme ten finish vždycky silný, protože jsme zvyklí z pár sezon vždycky jako zachraňovat sezónu, ale jako na jednu stranu jsem chtěl Bayern, protože kdyby jsme ho vyřadili, tak by se už fakt si myslím, že hodně lidí řeklo, že OK, tak ta Chelsea je fakt jako problém, i přesto, že třeba v lize se jim tolik jako, nebo tolik, jako, že měli nějaký špatný období, tak jsou schopní porážet ty týmy, nejlepší, což ukázali vlastně
celou loňskou sezónu v Lize mistrů, ale samozřejmě jsem si přál Lille nebo Ajax. Upřímně jsem moc nechtěl jako Real, protože mi přijde, že teď jedou na velký formě, i když ten zápas bude za 3 měsíce. Ale přijde mi teď ten Real docela fajn. A samozřejmě dostat dvakrát za sebou Lille, jsem někde čet, že ta šance na to byla snad 1 z 200, jako nebo co. Jakože, já nevím, 2%, že se to fakt stane, takže jako jsem s tím spokojený, no myslím si, že to je povinnost jako porazit Lille, který si myslím, že tu minulou sezonu bylo daleko lepší, než je letos. Tak víme, odišel manažer, odišli kľúčoví hráči. Hej, takže to sa určite na Lille prejavilo. Tak teraz idem ja, United majú Atletico, v prvom lose padlo PSG, v druhom Atleti. Atleti asi zjaznejší súper, každopádne ja z toho vôbec nie som nadšený, priznám sa, pretože sú to proste vždycky Atleti. No ja si myslím, že defenzívne mužstvo. Ja si to tiež myslím, asi popravde. Takže... Jo, jasně, jak říkám, Atletico je to nejhorší, co můžeš dostat mezi mistrů, podle mě v takové jídle. No právě, já si to tiež myslím, že to jsou prostě ty hnusný betonáry, čo vyrazí United, ale prostě... No, osmifinále až čtvrtfinále Atletico je strašně zrádný a nemůžeš prostě... Na to se ani nedá připravit prostě. Když seš tucho. Jo, myslíš? Podle mě, kdyby Chelsea hrála s Atleticem, tak Ian Mendy s Oblakem se překopávají balón. A čeká, tak oni s nima hráli, že jo? Jsme je měli v osmifinále, bylo to celkem v klidu, jako. No, ne, jako ale že... každopádně aj tak to atle, nechceš atle, to, atle, jako s tím souhlasím. No, nechceš, no. Nechceš to, prostě nepředvídatelný super protiútoky United, to doplných, no s Fredom a McTominayom, to chcem vidět, jako tam budou otvárat tu obranu atletov. Ja som videl zápas proti Reále Madrid a reálne borci na 30 metroch boli všetci 10, s brankárom 11, hej. Už vidíme Freda s McTominayom, ako to ide otvárať. Takže mám z toho trošku akože dosť veľké obavy, trošku dosť veľké. No hlavne... A... Tam akoby... Ja len sa spolíham na faktor Ronaldo, priznám sa. Ja tak mám ako proti Atletiku, no. To je ako jediná záchrana. Poď, Ľubo. No ne, že jsem chtěl říct, že Atletico už asi má po titulu, že ten Real si proto je docela suverénně, takže si myslím, že ještě naopak všechno jako vložej do té Ligy mistrů a oni to ve finále hrajou docela dobře, že ten Simone prostě vždycky nějak zburcuje, oni jako jsou hodně týmoví, si myslím, a teď úplně jako proto tam se skoro porvali, i když měli 3-0 vítězství, že jo, jako to co se blázni. Takže, souhlasím. Takže jako je to, ne, je to fakt nepříjemný, jo. Zhodlíme sa ale, že City teda jasný favorit, Chelsea to asi aj Dan súhlasí, že jasný favorit proti Lille. Ako to vidíte Atletico United? Samozrejme 2 mesiace do zápasu, ale ako keby ste typovali, že koho denčky za favorita? Ľubo. Ja United spíš. Dan? Faktor Ronaldo, ale nepředvídatelný, strašne nepředvídatelný. Strašne nepředvídatelný, súhlasím. Ale kdybych si musel sadiť, tak ne. A posledný zápas Inter-Liverpool. Liverpool vyfasoval šampióna Talianska, ktorý je vlastne na celkom, by som povedal, dobrej vlne. Ľubo, ako to vidíš tam? Že Liverpool zvládne poraziť Inter? Jako, ja si myslím, že jo, no. Jako, jestli zůstane Liverpool ta forma, co teď, tak si myslím, že v pohodě. I když Inter hraje taky dost slušně, pro mě až jako... Dost dobré. Pro mě až jako překvapivě... slušně na to, že mají vlastně trenéra, odešel mi, že Lukaku, teda jinýho trenéra, ale za mě Liverpool jasný favorit. Oni v té Lize mistrů ani až tak dobře nehráli na to, že neměli jedinou ztrátu bodů, ale vlastně Salah to tam vyřešil, no. Tam, jako je to těžký soupeř, Inter si myslím. Určitě ano. A dost nevyspytatelný, ale věřím Liverpoolu jako spíš, nebo určitě. Tiež pri Interi otázna šírka kádru, hej, pretože vieme, tretí útočník Alexis Sanchez, obrana tiež vlastne hlavne teda o tej trojici, toto bude dosť také, by som povedal, asi rozhodujúce v prípade Interu, ale ťažký súper, no, keď sa pozrieme, tak Atleti sú nevyspytateľní, ale keď sa pozrieme na formu Interu, formu Atletu, tak musíme skonštatovať, že Liverpool má najsilnejšieho súpera z týchto anglických mužstiev. Dan, ako to vidíš ty, Liverpool Inter? No, tak Liverpool má asi momentálne najväčšiu formu. Ze všech týmů na světě, protože... Zvládnu to v prehľadom podle těba? Ne, s přehledem to... Jako ne, že by to bylo 7-0 on aggregate, to ne, ale...
uhlídají si to, takhle bych to řekl. Nebude to úplně jako, že budeš do poslední minuty přemýšlet, kdo to vlastně vyhraje, ale jako, že by to bylo nějak jednoznačit, jak jim čeká. A je důležitý říct, že se nehraje na ty venkovní góly už. A třeba když se vrátím k tomu Atletiku, mi přijde, že i proto bych víc favorizoval United, protože Atletico jsou schopný dát jeden gól venku a pak nevylíz vápna, což teda budou dělat asi pravděpodobně i tak, ale oni prostě to uměli hrát, tu Ligu mistrů, mi přišla teď, zrovna oni jsou myslím jeden z těch týmů, který jako, kterým to může spíš uškodit, že se ty venkovní góly jako nepočítají. No. Určitě ano, protože Atletiky ti dokážu dát vonku jeden gól a vyhrát 1-0, alebo remizovať 1-1 a doma to proste urvú na 0-0, no, úplne s prehľadom. Takže pre nich je to trošku sťaženie situácie. Čo sa týka ďalších tímov v Európe, tak West Ham, sme už vraveli, je v 8 finále Európskej ligy, supera nepozná, no a Tottenham, tam bol ten zápas posledný odložený kvôli covidu. Poďme ale na Chelsea, začneme opäť Ľubom. Už sme trošku načrtli, že trošku zhoršená forma Chelsea, aj keď stále sú vysoko, stále sú v re o titul. Remiska z United, katastrofálny zápas poradu United, ale bod urvali. Výhra s Watfordom, strata s West Hamom. Potom pokašľanie Ligy majstrov, aj keď nakoniec Chelsea chytila veľmi, veľmi priaznivého súpera, ale stratili to prvé miesto trošku nešťastne so Zenitom. A potom dva góly od Lícu a výhra 3-2. Je to pravda, Ľubo, že Chelsea má horšiu formu? Že to ide trošku z kopca? Tak ja bych neřekl, že z kopce, ale spíš, že klasický prosinec. Chelsea a tlačejí před sebou kámen do kopce, což je každý rok se dá úplně vyhledat, jak to je tragický tohleto období. Má to, myslím si, že pár úplně jednoduchých důvodů, a to, že v jednu chvíli se zranil se vlastně Kanté, Kovačič, Jorginho hraje už asi měsíc pod injekcema, protože má nějaký špatný záda, Saul je absolutně nepoužitelný, kdekoliv asi, možná na střídačce je dobrý, nevím. Zranil se Chilwell, což je asi nejhorší ztráta, protože on jakmile se dostal do formy, tak si myslím, že on je ten velký vliv nebo důvod, proč tam byla ta série těch dobrých výkonů. A úplně s tím Alonzem jsme ztratili takovou tu, já nevím, jak to teď říct česky, prostě takový to spojení, takovou tu kontinuitu prostě těch útoků, on má skvělý ty náběhy, hodně rozhejbával všechny ty liney a tak, byl i dost gólovej, to prostě Alonso není a jako jí do, nevím, Ruben Loftus-Cheek hrál dost dobře, ale ukázal se, že prostě na ten základ stejně nemá, do toho Lukaku mimo, Werner se zranil, Havertz se pak zranil za ním, je to prostě nepříjemný, plus teda klasický ten prosinec, ale jestli se někdo díval na ty zápasy, tak už začala Chelsea dostávat ty góly, ale ty góly byly jenom aj komický. Jako jo, Jorginho proti United, Jorginho proti West Hamu, Masuaku vymete omylným centrem, prostě Víko. Potom další. Prostě, no, potom prostě teď proti Leedsu, že jo, penalta od Alonza, úplně tragická. Potom, nevím, úplně přestali prostě hrát hlavama a myslím si, že to je způsobený tím, že spoustu hráčů teď řeší smlouvy. Že vlastně v té obraně oficiálně nemá podepsaný nikdo, kromě Chalobaha. Christensen se například od té doby se začal diskutovat o té smlouvě, začal se do toho vkládat jeho táta, který je absolutně jako na hlavu, tak hraje šíleně. Musel nastoupit v základní sestavě, za tři zápasy jsme dostali 7 fíků, on byl tak u 5. My jsme se tady minule bavili, že se čeká, než Chelsea dostane krizi. Já jsem si tak v duchu říkal, že se to určitě nestane, no stalo se to. Nicméně furt je to obod za Liverpoolem, od obody za City. Myslím si, že to je hratelný. Jestli teď ten prosinec se přežije, tak se jako zase vrátí v klidu. No. Už si vlastně vyjmenoval zranění toho Bena Chilwella, tam jsem se chtěl jakože zastavit při tom, ale zhrnul si tam aj toho Marcosa Alonza, tvojho velkého obľúbenca. A čo týka, ešte mám tu aj ďalšiu takú odrážku, že update ku kontraktom. Christensen si povedal, čo Rudiger, Silva a Aspi? Tam nejaké novinky sú? No, tak Christensen je údajne domluvený na nejakých 4 letech. Potvrdil to ako Fabricio. Silva údajne taky na rok, což si myslím, že je veľmi dôležitý. Aspi, som si myslel, že to bude istota. Kapitán,
všechno vyhrál od Ekživa, nicméně prej má nabídky od klubu ze Španělska na třeba 3letní smlouvy a asi by chtěl hrát. Momentálně on jako je jasný náhradník. A Rudy, to je furt to stejný, no. Jeden den vyjde, že chce zůstat, že má rád fanoušky, že má rád Chelsea, že má rád Tuchla. Říkají to poměrně kvalitní novináři, pak vyjde na druhou stranu, že se o něj už zajímají jiný týmy, že agent už s nima trošku jako má nějaký námluvy, ale že furt se čeká teda, no, že se furt se čeká na Chelsea, že tam jsou furt, takže jde o prachy a furt jako se modlím, že prostě se nějak dohodnou, protože se nahradit podle mě nedá jednoduše. I když teď se začal spekulovat nad Fofanou a tak, ale i tak momentálně prostě Rudy je nenahraditelný. A to i třeba z toho důvodu, že prostě udělá dvě penalty proti Leeds, jako to je úplně nesmysl. Takže tak, no. A čím více to řeší ty smlouvy, tak mi přijde, že ty hráči dělají plný kraviny, zejména v té obraně, a za což teda nemůžu jenom ty stopeři, ale nevím, no. Jako přijde mi, že trošku zase to tam nějak v těch hlavách pokazilo, no. Co za Maguire. Teda... Dan, ty Maguire, potom Maguire. Dan, čo ty a Chelsea a jej forma a ešte možno toho Chilwella už Ľubo akože nejako povedal, tam by sme sa asi opakovali, ale čo ten Lukaku, akože 4 zápasy zranenie, potom sa nejako vracia z lavičky postupne, potom hrá polčas, potom zase ani nehrá, že ako by si jednokého toho Lukaku a vlastne už máme akože polovicu sezóny, 3 góly zatiaľ. No, tak jako určite to není to, co všichni očekávali po tom, co předváděl v Interu. Zase se to blíží spíš k tomu, co předvádí z United. Nevím, jak teda jakoby mluvím jen čistě statisticky, protože neviděl jsem tolik zápasů Chelsea na to, abych mohl hodnotit takový přínos má pro hru. Takže to sám nevím. Jinak celkově Chelsea, já se vůbec nemyslím, jako, že to bude nějaký jaká dlouhodobá krize. Podle mě dvakrát zakopí klid, no, United remí za to, ani není zakopí klid, takže vlastně jediná prohra s West Hamem. Podle mě, jak říká Lubo, teď bude asi pro mě náročný celkem vlastně to období těch zápasů během krátkého časového úseku během prosince a začátku ledna, ale pak podle mě budou zpátky oboj o titul, záleží jak moc velký manko budou mít takoby na City a na Liverpool, záleží teda na tom Afkonu všechno, od toho se vlastně odvíjí všechno s tím Liverpoolem, ale že by jakoby teď, že by odteď začali prohrávat každý třetí zápas, tak to si určitě nemyslím. Na mě Chelsea působí jako jeden z nejstabilnějších týmů v Evropě momentálně a prostě tam to nestojí na nikom, co znamená, že když jako by Lukaku nepředvádí to, co se od něj očekává, tak jsou pořád schopni prostě dát 3 a víc gólů nějakým týdny, takže... Ale trošku varovný prst tam asi je, že přece len jo, ten počet inkasovaných gólů nebyl tak vysoký. Jo, jasně, ale jako co s tím uděláš? Prostě jak já jsem si vedl toho stavu těch smluv v obraně Chelsea, ale nevěděl jsem, jako já jsem rád, že jako Lubo objasnil, že kvůli tomu je možný, že ty hráči hrajou tak špatně, třeba se nebo z nich chtějí zapůsobit na ostatní týmy, nebo naopak chtějí prostě ukázat, že si zaslouží ten plat, který požadujou, mluvím o Rudigerovi teď, a pak dělají chyby, no. Ale já si myslím, že to je prostě jen období. Myslím si, že těm hráčům prostě přeplaty budou hrát do konce sezóny tušku, to si určitě nemyslím. Jakmile se vyřeší všechny ty smlouvy, tak se podle mě vrátí na tu prostě stabilní, přesvědčivou a jednotvárnou kolej, na který prostě Chelsea byla od začátku sezóny. Lubo, něče ještě doplník ty Chelsea, přece to tvůj tým? No, zaplnil se ještě na Kovačiče, který se zranil vlastně taky, který měl životní formu, bych se nebál říct. A teď vlastně má covid, plus se dnešní zápas málem odkládal s Evertonem, prej, že další 3 hráči mají covid, 2 z toho
měli hrát v základní sestavě. Spekulovalo se teda o Wernerovi s Lukakuem, takže si zase budou minus dva útočníci. Myslím si, že se to bez nich dá jako uhrát. Horší by bylo, kdyby ty záložníci vlastně se vrátil Kanté, vrací se Kovačič, který až vyletí z karantény, tak bude moc zase naskočit. Takže já jako vlastně souhlasím s tím, co říká Dan. Já jsem z toho nebyl jsem z toho nervózní. Ve finále si myslím, že i tak je ten prosinec nad očekávání. Tam ta Chelsea byla schopná prostě prohrávat dva zápasy v řadě, remizovat. Takže teď si se střídá výhra, remíza, výhra, prohra, výhra. Asi to beru, plus prostě představa, že jsme měli minus 4 záložníky z A týmu mimo, je jako extrém, no. Takže myslím si, že to by zamávalo s každým jako týmem, ať už vlastně nikdo nemá víc než 4 dobrý záložníky, jo. Možná jediný City teda by byli schopní tam zahrát kohokoliv asi a zahladit tu naši záložníci ztrátu. Hrajou na hrotu, ale... No jasně, právě proto, protože tam nacpeš Kancela, nacpeš tam Zinčenka, seš v klidu, jo. To prostě v tom hrozně závidím těm City, že oni fakt jako jasně, někdy jim to nevyjde, dost často se jim to stávalo v Lize mistrů, ale stejně ty hráče ve finále a hrajou dobře na těch pozicích, ale teď u té Chelsea se ukázalo, že fakt ten B, potažmo C tým, jako není tak dobrý, jak spoustu médií jako říkalo, jo? Že prostě když tam dáš, nevím, Aspi, Alonso na wingbackovi, nebo tam hraješ Odoje, který tam je strašně slabý oproti tomu, jak může hrát vepředu, musíš dát do zálohy Saula, Loftus-Cheek, který byl v podstatě na odpis ještě minulou sezonu, tak ti hraje základ. Je to prostě, nejsou to tak dobrý hráči, aby byli schopni hrát, jako když máš záloze, prostě Kanteho s Kovačičem nebo s Jorginhem. Takže, nebo tyhle Sar, když musí hrát, no to je moje komedie, jako jo, takže prostě to se jako nesmí stávat. To se pamatuju, nicméně, to se pamatuju abych to pár let zpátky, jak by se zranil Hazard, tak hrál Kennedy. No jasně, no. Jako co bych dal za Kennedyho místo Alonza na wingbackovi, no mé, ježišmarja. Kennedy legend. Ale abych to uzavřel, tak Tuchel včera na tiskovce říkal, že nepředpokládá žádný přestupy v lednu, že je spokojený s tím týmem, že pro něj jsou posily, že se mu všichni vracejí zpátky. Takže jako tam se nic asi nečeká, no, v létě. Teda zimě, v lednu. Zima. Ideme ďalej. Do celkou udalosťou bolo to, že v Arsenale Aubameyang stratil kapitánsku pásku. Údajne tam malo ísť o to, že porušil nejaké covid opatrenia. Mal dostať nejakú výnimku na to, že mohol cestovať do Francúzska za svojou mamou, ktorá má nejaké zdravotné problémy. Tá výnimka, akože on tam išiel, potom sa nedostával na nejaký zraz, nejaké také veci, proste karanténe tam pochybil, Arteta ho vylúčil z týmu, zobral mu kapitánsku pásku, je to oficiálne potvrdené, všade to je, na oficiálnej stránke vyšlo vyhlásenie. Dan, tvoj nejaký taký, že názor, alebo že ako to celé tak vnímaš, ten Arsenal toho Aubameyanga a to odobratie pásky, predsa len nejaký vplyv na tú kabínu to môže mať. Aubameyang bol kapitán, určite tam má nejaké slovo, dlhodobo bol najlepší hráč, teraz mu toto urobia, že nemôže to mať tak pre teba taký, že veľmi negatívny vplyv na tú kabínu a na to psychické rozhodnutie toho mužstva? Přijde, ako by Farzenov nikto chcel byť kapitán, pretože tohle stejný sa stalo i s Šakovi, ne? No, tak Šaka to zahodil. Tu dres, či pásku, či čo. No, poslední jejich kapitán, ja som to niekde videl, to byl, kapitán byl Galas, ten šel do Chelsea, nebo do Tottenhamu, ne? Jo. Tam je úplne taková listina, že jediný kapitáni, ktorí byli ako buď nešli k rivalovi, nebo jim nevzali pásku, tak za poslední 15 let je, nebo 20, já nevím, je Mertesacker, který skončil, myslím, a Koscielny, který šel do Francie zpátky. A jinak pak byl, že... Ale těž toho Koscielného, myslím, nechceli pustit. No, to taky bylo jako nic moc, přesně. Nic moc odchod. Pak byl Šaka, který ji zahodí, a pak je Aubameyang, což nechápu absolutně, že je vůbec kapitán, protože mi přijde jako fakt jak dítě ve 31 ročním těle, takže... Nehodí se mi vůbec takový hráč na kapitána ještě takovýmu klubu, jako je Arsenal, který má nějakou štábní kulturu, podle mě je prostě historicky úspěšný. To jsem nepochopil vůbec a už kolikrát jsem si říkal, že to je fakt trapný, že jejich kapitán jako... No a oni mojí dali totiž v té době, kdy Arsenal byl 12. a jediný, co se tam dělal, bylo, že Aubameyang dával góly, že jo? No jasně. Ale to byl Arsenal, tak řekli, no hele, tak jako to komu jinýmu, že jo, protože
Jako teď tam jsou jména, klidně, jako já si myslím, že... Ale tak třeba jako klidně bych jí dal Tiernemu výstotu pásku. Anebo za pár let, já si myslím, že Ben White. Úplně jako, nebo no. Ben White je ideální jako okay. hráč na kapitán. Jako ne teď, protože přišel v Lighty, že jo. Ale časem, myslím si, že ten by byl jakoby ideální. Protože... Ale i v té fázi klidně jim mohl dostat Lenu, že jo. On, jako, moc jsem, já jsem čekal, že bude mít on teda, jako no. Když byl kapitán, no, ale tak to je jejich no. věc. Ja ako fanúšik pozdravujem ešte spolu s Van Persim, fanúšikov Arsenalu, no. ďalších kapitán. Pravda. My sme veľmi cool. radi, my Van Persiho milujeme. Bol kapitán, nie? Ale nosil pásku, ne? Ale nebol asi první kapitán. Ale tu v tej poslednej sezóne určite nosil tú pásku dosť pravidelne. Takže o tom sa teda stačí, no. Van Persi? Ja sa bavím o Ešlikovole. Aha, nie, Van Persi. Takže toľko, no, uvidíme, ako to bude a k čomu to bude viesť, no, aký tam bude ten vzťah Auba a Arteta. Myslíte si, Ľubo, že je reálne, aby Auba aj odišiel v januári? No ja si myslím, že 100%, jako. To fakt, že až takto? No, ako, takhle, podľa mňa žiadnou formu nemá. Mám pár kamarádu, ktorí fandí Arsenal, ktorí ho skoro, jako, nemôžu vystáť pomalu. Ešte v tom kontrastu, že vlastne je kapitán. A... Jako je moje taky 33 nebo 34 možná. Do toho Lacazette mi přijde, že docela hraje dobře, si myslím. Na to, že byl on, který měl být na odstřel. A jestli se chtěli zvolovat útočníka už předtím. Mají tam Ketty a mají tam Baloguna, myslím, nebo jak se čte. Nemusí teda nikoho kupovat. Otázka je, jako jestli by třeba chtěli to zalepit, ale já bych se vůbec nedivil, kdyby v lednu někam jako odešel Aubameyang. Ale náhrada podľa mňa je nutná. No, pretože Balogun nehráva, Nketiah nehráva, Lacazette končí kontrakt. Ako môžeš tam dávať Martinelliho možná. Ale práve ja som chcel říct Martinelli. Ja mám strašne, ale to som to říkal naposled. A myslím si, že on proste musí hrať. Ať je to kdekoliv. Ale vystrelia ti Martinelli Ligu majstrov? Veríte tomu? Ja už som prekvapený. Ale zase ako Arsenal má možnosti podľa mňa nakúpiť. Furt je to Arsenal. Budou hrát v Ligu mistrů, tam si myslím, že když někde cinknou, tak je dost velká šance, že ten hráč tam bude chtít jít. Já jsem právě překvapený, že na to, akých mají útočníků, jakou mají streleckou formu, jsou tak vysoko. Hej, že ten útok je pro mě problém, či tam Auba je, alebo nie je. Že musí ho riešiť či už v januári alebo v lete, ale ak odíde Auba, proste tam už ani tie mená nebudú. Akože nemôžeš ísť s Balogunom, ktorý ani nehráva, alebo s Nketiahom, ktorý ani nehráva. Tam proste meno bude akože nutné, aby nejaké prišlo. Otázka, že za koho jeden čas sa riešil Vlahovič, že možno by už išiel aj v januári, že Fiorentina by ho strelila. A to by mohla byť šanca pre Arsenal, no, že už snaží sa toho Vlahoviča priniesť už v januári, pretože v lete, kto nekúpi Haalanda, pôjde práve po ňom, hej. Myslím, že... Takže to je také meno. Vlahovič určite nepôjde do Arsenalu. Neverím tomu, ale pre Arsenal je to taká šanca, že asi jediná, ako ho získať. Práve v januári. Kdyby Arsenal vyhral Vlahovič, tak to bolo, jak Spurs vyhrali Conteho. Tak ale vieš, v januári zase nemusí byť od toho Vlahoviča až taký boj, ale práve keď napríklad dajme tomu City alebo niekomu nevyjde ten Haaland, tak otočia sa na toho Vlahoviča, ale ktorého by už mohol mať práve Arsenal, ktorý bude rýchlejší ako ostatní. Ja si myslím, že Vlahovič je moc dobře vedomý tohohle. Že na čo si počká. Podľa mňa je moc dobře ví. Samozrejme, je to možnosť, ja na to pozerám z pohľadu klubu, že to je ich jediná šanca, ako ukrásť práve toho Vlahoviča, že už v januári ísť do neho a dať tam nejakú nezmyselnú ponuku. No a... Takže toľko Arsenal a Auba a tie problémy v útoku. Ľubo, kľudne, keď ešte chceš niečo doplniť, tak doplň. Ne, asi, ne, ako, ne, možná, ako, ja si myslím, že klidne potom Vlahovičovi pôjdou, no. Jakože stejně furt z Fiorentiny jako do Arsenalu je to podle mě dobrý, jakože kariérní cestup. Kam půjdeš? Do Juventusu, nevíš, ty fréři jsou zase na pokraji nějaký jako politický přesunu do jiné ligy, jako jestli do tě koupí v Itálii za 60 mega nikdo, že jo? No právě, určitě. Když Neapol vyšlo 75 za 8 mega, tak já nevím, jak... Ale ty ho asi nebudou chtít, ne, jako ne Neapol, ale podle mě jako
tom Miláně s jakýmkoliv. Jo, ne, myslím. Já si nemyslím, že to je reálné. Jako, a zase si říkám, že v tom Arsenalu by měl fakt jasný, že bude hrát. Jakože on bude ten, kdo takže prostě... Takže ty si myslíš, že z jeho pohledu tam... on prostě by měl zájem do Arsenalu. Jako... Tak za mě z pohledu Fiorentiny nedává smysl pušťovat Vlahoviča do Talianska za 60. Viac je prosím, asi nereálne, aby tie kluby dávali. Keď príde proste potom nejaký anglický klub, dajme tomu aj ten Arsenal, a on dá v pohode no. 80. Tak prečo púšťať a posilňovať konkurenciu? Ja si myslím, že to si dáva smysl, ale ja môžem proste o tom pohľadu jeho. No ja práve myslím, že to dáva ako jaký iný tým, kromne Arsenalu, možná Tottenhamu v Anglii, ti zaručí, že budeš hrát. Tak můžeme říct, že United, ale ty chtí Haalanda, City to stejný, Liverpool asi taky, si myslím. I když nevím, jestli teda jim pustí tolik peněz, ale se možná zaplatí sami. No, Haaland, a kam poješ? No, tak Haaland může, do Realu. Haaland může jít jen do jednoho týmu a prostě ty ostatní týmy hned půjdou po Vlahovičově. No ale jako, já nevím, no. Jako, jaký jiný tým potřebuje útočníka, že jo? Možná PSG, který mu zmizí Mbappé, jako no, tak... No. Tam bych možná to chápal víc. Otázka, či Vlahovič je pre nich marketingovo tak atraktívny, že ho proste kúpia. Jenomže ono na trhu není nic moc inýho, no. Jakože no nie pro je. Ně, no. Nie je. Neviem, no. Jako ja, mě by to, musím říct, že by mě to nepřekvapilo, kdyby šel do Arsenálu. Jako mě by to dávalo asi i z jeho pohledu smysl, dokud teda nezaklepe PSG nebo United, kterým by třeba nevyšel Haaland. Nebo třeba Bayern mě napadá po Lewandowskym, ale ty možná budou chtít třeba Wernera nebo lovit nějakých německých vodách. Přesně, z Bundesligy, ale to zase myslím, že Schick, přesto, že má životní formu, tak by mohl nahradit Levu, jako. I když proč možná ne. Jo, ale těžko říct. Máme aspoň nadpis, že Schick do Bayernu, aj keď podcast o Premier League, vieš, ale... No. Schick do Arsenal. Ale jestli Schick bude dělat to, co dělá teď do konce sezóny, tak jako na Leverkusen to asi stačit nebude. No, jako a to ano. Ale... A na Arsenal? Ale, počkej, tomu Vlahovičově... Jako mohl by ho koupit třeba... Ty jsi říkal Haaland a United. Tak ty ho bouchí určitě, že jo, máš prostě Cavani jde pryč, máš Marciala jde pryč a máš Ronaldo, který mu je sice, ten bude hrát třeba 6 let, ale víš jak. To je prostě, já nevím, mě by to, jako teď, to je snad jasný, ne? Jako, že ho budou chtít. Jako nevím, jestli on by se je vybral. No jasně, že jo. Jako, já nevím, no. Mně to budeme na vzťahy Rayola United, nie jsou velmi dobré. To je pravda, no. Ale zase United sú tí, ktorí dokážu dať Haalandovi kľudne ten plat tých 500 000 úplne v prdeli, koľko by chcel. Jako na druhou stranu, ja neviem, no, ty si ty chteli vysypať proste za Kejna. Už ho asi chtí nebudou, teda předpokládám. To asi nikto nepredpokladá už. Takého Haalanda za 65, nebo kolik to je, tak si nepojdeš po Kejnovi, no. No jasne, jo. A on nedávno říkal Reola, že to je Bayern, Real, Barca nebo City, ne? Jestli jsem viděl dobře. No vyjmenoval všechny, i Chelsea vyjmenoval. Jako, a Chelsea se mi zdá, že vyjmenoval, ano. Jako on napsal ty kluby, který ho můžou koupit, že jo. Jako. Ale United nespomenul. Ok. Ale tam to asi víme o čom. Reola United prostě no. Někde dokopy. Takže dám, aby jsme to uzavřeli ten Arsenal, že těba by ten Vlahovič... Všech... skrz jeho rozhodnutie prekvapil. Určite, ako a už, nebo jakoby, hele, kdyby tam šel teď v zimě, tak si řekneš, OK, dobře, Fiorentina se ho chtěla zbavit, protože mu končí kontrakt, v letě by za ní dostali asi méně ještě. A Arsenal prostě asi bude potřebovat hrota, jestli Aubameyang bude odcházet. A pak by teda dávalo smysl, že v zimě pod ním nikdo jiný jako prostě nechmát po Vlahovičovi. Tak teda šel do Arsenalu. Ale kdyby zůstal do léta ve Fiorentině a pak šel do Arsenalu, tak to by bylo mega překvapení pro mě. To je pre mňa, to se přiznám, je pre mňa. No to je ono. Protože tých tímov, ktorí budú loviť útočníka, bude viacej. To už teraz vidíme, že tie týmy budú hľadať tých útočníkov a Vlahovič je proste druhé meno na zozname.
Poďme na predposlednú tému. To sú vlastne rangnikové prvé dva zápasy. Už sme to trošku nejako rozobrali. Formácia teda zmenená zo 4-2-3-1 klasického na rangnikové 4-2-2-2. Bruno hrá na pravom krídle, Sancho na ľavom, Rashford ľavý útočník, pravý útočník Ronaldo, alebo naopak. Zatiaľ dve víťazstva, 1-0, teda výrazne zlepšená defenzíva, minimálne z toho pohľadu, že sa nedostávajú góly. Ofenzíva ani nie je zlepšená, hej, proste góliky, tam to ťahá Roncek. Veľkú otázku, ale by som povedal, púta Bruno Fernandes a jeho výkony v týchto dvoch zápasoch a celkovo to, či mu tento štýl bude sedieť. Priznám sa osobne, podľa mňa nie, pretože hrá na pravom krídle a veľmi mu to nejde. Samozrejme, on rád chodí do stredu, vždycky v tom strede bude aj tak najčastejšie, akurát potom problém môže vznikať celkom na tej pravej strane, kde máš za sebou Dalota, ktorý sa síce javí celkom pozitívne, ale je to stále Dalot, ktorý je proste pojašený smerom dozadu a veľký super ho roztrhá. A v prípade, že keď tam dáme konzervatívnejšiu variantu, tak tam bude na pravej strane utekať sám Van Bissaka a my vlastne zistíme, že my pravú stranu ani nemáme. Takže z tohto poradu to veľmi nevidím na nejakú Brunovú formáciu a možno riešenie by som videl v tom, že by Bruno hral ako keby útočníka, to by mu celkom mohlo sedieť. A ešte tak doplním spravdu fanúšika United, že čo sme boli svedkami, Rashford, Sancho často sa držali práve na ľavej strane a tá ľavá strana bola brutálne dominantná. To sa nedalo porovnať práve s tou pravou, kde bol Dalot a Bruno Fernandes. Takže toľko zatiaľ Ragnik, nejaký ultra pressing tam badať zatiaľ nemôžeme, možno prvých 30 minút proti Crystal Palace. Bol to Crystal Palace, bolo takých, že wow, že toto je fakt makačka, ale inak tie výkony smerom dopredu, smerom na lopte boli katastrofálne. Čiže samozrejme krátka doba, hej, dva zápasy, veľa sa toho asi urobiť nedá. Asistent prišiel prvý až po tom prvom zápase, takže ešte tam asi ani tí asistenti nejako nie sú, celé to ešte asi nedáva nejaký zmysel, ale takhle dve víťazstva. No ale vravím, no, som nadšený z toho, že sa hneď niečo zmenilo, nejaké rozostavenie, ale kokos, vidieť toho Bruna na tej pravej strane, no nemám z toho fakt dobrý pocit, ale uvidíme, možno to Rangnick nejako zmení, možno ho fakt pustí k tomu Ronskovi do útoku, bude trošku hrať hlbšie a už to bude skoro to 4-2-3-1. Ľubo, ty máš aké pocity z toho United zatiaľ pod tým Rangnickom? Dve víťazstva, neviem, či si videl obi dva zápasy, alebo nevidel, ale ako to vnímaš ty? Koukal som na to. Moc se mi to jako nelíbilo, přesně jak říkáš, ten Bruno je absolutní podle mě vražda na pravo. Jak už z toho důvodu, že prostě myslím si, že vůbec nemůže jako bránit, že ani nechce, za druhý ani neumí, a ani jako za třetí, ani není toho schopnej, podle mě. Takže buď ho bude šistit Van Bissakou, který zase mi přijde, že dopředu je jako nic, no, slabej. Hodně slabej. Asi by to šlo ho dát do útoku, ale stejně si myslím, že prostě Fernandes je nejsilnější v tom středu a že i tak má nastavenou hlavu, možná mu to teď bude chybět, že není on ten středobod jako společně s Ronaldem, kdy prostě bylo jasný vidět na Solskjaerovi, že je Bruno jeho hlavní hráč, kolikrát v těch zápasech, i když třeba United nehráli dobře, tak on prásknul do míče, zkoušel střílet prostě a byl v tom zápase, teď mi přišlo, že ho to absolutně jako nebavilo prostě hrát, že on fakt byly pasáže, kdy byl možná 2-3 minuty bez míče, jako jo. A já vidím, co to třeba dělalo s Lukakuem, který na to ještě víc zvyklý, protože je samozřejmě útočník a taky se stávaly zápasy, kdy on měl třeba 10 doteků za poločas a byl prostě, to nemůžeš být jako v zápase a hrát dobře. A když seš Fernandes, který dělá 60 nahrávek podle mě za zápas a všechno šlo přes něj a najednou seš zabitej na pravý straně, nevím, no. Jako to neto, ale přijde mi to takový ten rukopis těch německých trenérů, co stejně udělal Tuchl. Přišel, přestali dostávat góly, Chelsea taky dopředu nic moc nepředváděla. Taky se vlastně změnily formace, najednou ze záložníků byly podhroty, takový falešní křídla. Jako, asi to chce čas, myslím si, že to má šanci si sednout, na druhou stranu je to jenom do konce roku, takže asi nějaký úplně ultra, si myslím, jako změny sedít nebudou, jakožto třeba prodávání, že jo, kupování nových hráčů. I když by mohli, protože vlastně co si koupí Rangnick, tak s tím pak bude 2 roky makat. Ale myslím si, že největší pozitivum na tom je, že si United dali dokupy defenzívu a prostě přes toho Ronaldo jsou schopní to nějak urvat. No. Ale moc mi nepřijde, že ta sestava je jako vhodná pro ten tým, ale
ja nejsem trenér. Samozrejme, ja akože mne Sancho, Rashford tieto pozície veľmi nevadia, že som s tým akože OK. Fakt ten Bruno zatiaľ mi príde dosť vypojený a bojím sa toho, že keď sa vráti Van Bissaka do tej svojej formy, ktorú mimochodom nemá, ale vráti sa k tomu svojmu štandardu, ktorý predvádza dlhodobo, tak tá pravá strana fakt mi príde akože dosť bude odpísaná, no. Ale uvidíme, možno uvidíme Bruna na stiahnutejšie pozícii, možno ho uvidíme fakt, že to prejde na 4-2-3-1, že to Rangnick uvidí, že tá pravá strana nefunguje, ale v prvých dvoch zápasoch, ak mám povedať človeka, ktorý zatiaľ prehráva v tom systéme, tak je to jednoznačne Bruno. Aj smerom, ako si povedal, výborne dozadu, ale aj smerom dopredu. Dan, čo ty a Rangnick United? A Bruno na krídle? To jsem nečekal a, nebo jakoby nečekal jsem, že to udělá a když jsem viděl, že to udělá, tak jsem čekal, jak to dopadne. Takže nemyslím si, jakoby, že tam je to prostě zabedněný strašně pro toho Bruna. Pokud se nezmění formace nebo, jak říkáš, Bruna nedá na nějakou defenzivnější prostě pozici v té záloze, což by bylo pořád tisíckrát lepší než to pravý křídlo, tak to nevidím dobře, no, ale prostě nemůžeš, musíš nějak uspůsobit ten systém, aby prostě Bruno měl ten impact, co měl předtím. Jako na kojem jiným to tam chceš postavit. Ronaldo bude na hrotu. Být někde mezi tými, lineami. Prostě v každý formaci, jako tam je to jedno. Ale prostě, co jiného máš dělat? Jako super, hraj si to, v čem jsi dobrý, ale musíš to prostě přizpůsobit tomu kádru, co máš. A jestli prostě Brunovi nedáš to, co on potřebuje, aby vynikal a měl ten největší impact, co on může mít, tak jako pak nemůžeš čekat, že prostě na prvém křídle bude Sancho v Dortmundu, že? Súhlasím, no ešte tak doplním, že nie je to úplne krídlo, že ktoré rozťahuje, že to je také 4-2-2, že Bruno je fakt často akože v strede, no ale no nemá tam takú tú pozíciu, akú mal práve pod tým Solskjaerom, tomu akože krásne, brutálne sedelo, vravím, a koniec koncov potom trpí aj celkovo mústvo, pretože Bruno nedrží tú pravú stranu, ako možno ten Sancho na ľavom krídle, ale trpí celkovo tá pravá strana, pretože tam behá iba Dalot, pojašený, alebo práve tam bude behať Van Bissaka, ktorý proste nie je ani pojašený a smerom dopredu nie je žiadny, respektíve fakt polovičný, takže z tohto zatiaľ také, že dosť také obavy, priznám sa po tých dvoch zápasoch, ale mohol vrátiť na diamant, čo s Rangnickom? Ja očakávam skôr 4-2-3-1. Ja diamant neočakávam, pretože my toľko záložníkov nemáme. A oddrbať naše krídla, ktorých máme strašne veľa, máme tam Rasha, máme tam Sancha, máme tam Greenyho, stále máme Lingarda, mi príde akože blbosť. 4-2-3-1 je za mňa proste cesta, s Brunom na desiatke. Takže toľko United, a teraz máme tu poslednú tému, neviem či je vôbec ešte vtipná, alebo nie je vtipná, je vážna, nie je vážna. Harry Kane, 13 zápasov, 1 gól, 1 asistencia v Premier League. V oktobri sme povedali, že OK, Kane sa rozbieha. V novembri sme povedali, že hopa, že už trošku problém. Polka decembra, stále 1 gól. Ľubo, čo na to vravíš? Jako, neviem, mne to strašne prekvapuje, pretože som tady říkal, že to je Kane a že sa nemôže stát, aby proste nemiel formu. Ja neviem, jestli sa mu to niekdy v živote stalo vôbec, tak dlouho, podľa mňa ne. A asi ani nevím, co k tomu říct. Jako myslím si, že aby Conte dosáhnul těch cílů, co určitě jako chce, hrát poháry a tak, takže potřebuje Kanea, aby začal dávat góly. Protože, jak jsi říkal ty, že jestli je vůbec jako vhodný, aby hrál, tak je to asi na zamyšlení. Samozřejmě je to teda Kane. Asi těžko představit si, že takovýhle hráč ti bude sedět, ale co, jako když nedává góly, ale otázka, kto miesto neho, to je ten problém práve, to mám práve v tých ďalších poznámkach, že tam proste ani žiadny útočník pre mňa nikdy už nebude chcieť ísť, keď tam bude Kane, pretože vieme, že Kane v prime forme toho neposadíš, aj keď teraz samozrejme tam šanca nejaká je, ale aj tak ísť do Tottenhamu, kde máš Kanea, tak proste povie si, ty vole, tak je to Kane, akože je to blázon, tak tam veľmi šanca nie je, že sa dlhodobo presadíš, takže ja neviem teraz, že či Kanea posadiť, alebo ho stále hrať, aj keď proste nemá formu, nedáva góly, alebo kúpiť útočníka a fakt toho Kanea posadiť, že myslíš, že je to reálne v januári,
že privedú útočníka, ale potom mi napadol ďalší variant, že je tam Sony, ľavé krídlo gólové, tak privezme miesto toho Lukasa Mouru nejaké gólové práve krídlo a hrajme toho Kanea a dúfajme, že sa rozostrieľa. Že príde ti toto ako tiež nejaká rozumná voľba, alebo do aké voľby by si šiel ty? No, tak ako určite si nemyslím, že budú kúpiť útočníka, aby posadili Kanea. A jestli to udělají, tak je jako vtipný, že ho neprodali vlastně v létě, že jo, to by si úplně jako no, jasný, znamenali se sami sobě. No jasně, jasně, to jako jo, ale já nevím, no já si furt myslím, za prvý Kane, teda Kane, Conte ho nepřestane hrát, si myslím, a za druhý furt tak nějak si myslím, jako vnitřně čekám, že to padne, protože on třeba v té konferenční lize jako ty góly dává, v té Anglii, tam teda hráli nějaký San Marino, jako Arménii, tak to je jako asi nemá úplně smysl počítat, ale furt nějak tak čekám, že tam padne pár gólů, vrátí se nahoru a bude to jako dobrý, no. Nemyslím si, že Tottenham s Contem budou chtít kvůli němu kupovat něco, jako útočníka ne, to křídlo možná, jo, protože to si myslím, že... A to křídlo? A myslím si, že práve, že by išli do toho, že nikto nepríde, alebo že keď sa nechytí formu, tak je to pre teba reálne ťahať, že ísť do Ligy majstrov s jedným Sonym, ktorý má 6 gólov. Hej, že keď nechytí formu, Lukas tam nečakajme, že chytí formu, tam je potom ten Chil, alebo Jill, ako sa to vyslovuje, ten tiež asi streleckú formu nechytí, ďalej tam je Berchwein, ten tiež streleckú formu asi nechytí, že asi je to veľký risk ísť s bez formy Kaneom, ktorý nemá pol roka, a s jedným Sonym. To podľa mňa nejde utiahnuť s týmito dvoma hráčmi, akože Ligu majstrov. Tam asi nikto musí proste prísť. No ako v lete asi jo, no. To určite. Tak... A v zime? Nie? Tak oni, ako myslíš Ligu majstrov, ako že tu konferenční, jo? Nebo... Nie, akože že myslíš, že je šanca, že proste Tottenham sa dostane do Ligy majstrov, alebo bude aspoň o ňu bojovať s jedným Sonym a s bez formy hrajúcim Kaneom? Že to je pre mňa veľký risk. No to je, no. Ísť ale do druhej polovice sezóny s takouto dvojicou ofenzívnou. Jako těžko říct, no. Zase na druhou stranu tam sú furt, veď, celý život, vždycky to tam tento Tottenham jako vybojil, ale to za ně oni, no. Nevím, no. Ale mám pocit, že jsme se tady už dřív bavili, že nějaký to křídlo by to by... No já si tiež práve myslím. By se jim tam hodilo, že no. To křídlo. Že hrať možno Kanea, modliť sa, že by sa borec chytil. A hrať tam Sonyho a práve nejaké nové gólové krídlo, pretože posadiť Kanea, no ako si jo. Povedal, to by bol akože gól do vlastnej brány. Podľa mňa z Kaneho nezdejvá nic iného, než proste doufať, že sa chytí. Jako, zatím je to asi jeho nejdelší srpen v živote, podľa mňa. Protože... Jo, určite. Ale ako, nemôžeš proste posadiť, to nejde, že jo. V Tottenhamu nejde, no dobré, a ako... No okej, okay, nemôže posadiť Kanea. A išiel by si do druhej polovice sezóny s tým, že máš bez formy hrajúceho Kanea a jedného gólového hráča? Ne, to je akože obrovský risk, keď chceš uhrať Ligu majstrov. To je bez šance. To dáva smysl. Dobre, to je akože jedna časť, ktorú som mal, že sa zhodneme, že to práve kedy dodáva zmysel. Na druhú stranu, minule sme sa bavili v podcaste, čo tí stopéry. To je akože tiež trošku veľký problém. A tiež ich treba riešiť. A opäť sme pri tom, že v januári no asi 5 hráčov nekúpiš. Ani troch. Dvaja už je zázrak asi. Trošku taká, by som povedal, že dosť zložitá situácia v tomto tému. No, ale zase majú dosť peniaz ako k dispozícii. Jestli... Čekaj, co toho to rese. Napadá mne... Třeba no. Nebo, mě, nebo jako nejakýho stopera, ktorý má teď třeba formu v Anglii. Nejakýho slabšieho týmu. Nevím, no. Mě napadal třeba Mina, ale ten, jako, ten je zraněný, takže Bůh ví, jak na tom no, bude, že jo. A nějaký krydělníci vás napadají? To jsme... No, to jsme řešili, no. A nebo ten Pedro González, jak jsem říkal dál minule. Těžký, no. Ale někto gólovým určitě musí prýst, protože fakt, no. Jako, to bude velký průser, keď se Harry Kane nedostřejda, že by to ťahali s tím Sonym, no, jedným chudákom, biedákom. Keby im Sony vystrelal Ligu majstrov sám, tak akože nech mu tam postavia sochu, no. A ten Harry Kane, to je akože za mňa obrovské, obrovské sklamanie. Ale ona by možná třeba stačilo na to pravý čídlo. Ale ten Pedro González by bylo ideální. I ten Orejzabal, prostě někdo, kdo může být jakoby, že koukám teď na sestavu, jak hráli proti Norviči, a tam je, že jo, Højbjerg, Skip, Son, Lukas.
Ale tak Lukas prostě gól nikdy nebude dávat. On dá raz hat-trick a to je všechno. Já chci říct, že tam není vlastně ani jeden jako kreativní. Jako, s kým to tam má ten Kane hrát vlastně? Tak zase nemí, protože oni byli vždycky dvojice, víš, která to sama prostě robila. Jeden z nich nemá formu asi šprděli. No, takže no, je to tak? Je to tak, no. Podle mě i Gonçalves, i Oyarzabal by dávali smysl na pravý křídlo, ale to ještě tomu jíme 60 milion. No, Oyarzabal hrá viacej ľavé křídlo. Já vím, tak se nemůžeš dát doprava. To je pravda. Takže si myslím, že jako oba by dávali smysl, ale mluvíme 60 milionů plus, že oba. Je to pravda asi, no. Protože nájsť hráča, ktorý by dával góly a bol ofenzívny, je prúser. A spomenul si Pedra Gonçalvesa, nezabúdajme, že Sporting hrá Ligu majstrov. Ako hrajú zo City, sú outsider, ale nepustí si svojho najlepšieho hráča asi. No, či? No tam je práve to, že hrajú zo City. Ja to zní strašne ode mne. Ode mne to zní strašne. Ja chápem, strašne, že ale to je jedno, vieš. Chápeš, ne? Proste to dva zápasy. No. Ja viem, že to sú dva zápasy, ale tak človek nikdy nevie, čo sa stane v tom futbale a predsa no, nepredáš pred najväčším zápasom sezóny svojho najlepšieho hráča. Aj keď šance či s ním sú akože veľmi nízke, ale bez neho sú podstatne akože nulové, tak akože aký to dáva zmysel, tie šance akože znižovať, keď toho Gonçalvesa aj tak predáš v lete za veľké prachy. S ním je šance tam třeba je 20% a bez ní tak 10%. No hej, ale akože vieš, no, že nemajú dôvod toho, proste toho Pedra Gonçalvesa oni púšťať práve Tottenhamu. To, že to je pre Tottenham akože dobré meno, to sa zhodneme, ale no z pozície... Jak je na tom zesmluvou? Ale peniaze budú mať aj v lete. A jak je na tom zesmluvou? Neviem, to sa priznám, fakt neviem, že ako... 26, no tak to je úplne v prdele. Ale... Absolutně. No, prefíči, ale má jen 25 milionů hodnotu, za což by určitě nešel. Pedro González by nešel pod 40. A s tím Oyarzabalem oni už jsou na pátý místě, no, co si jedna. Ty jako byli na prvním a ustrácej 13 bodů na Real, takže to už tam by to asi jako dávalo smysl. Ale to je strašně jakoby těžký pro tyhle týmy pouštět toho jednoho hráče, na kterém to vlastně stojí, že jo. No. A hlavně v polovici sezóny, vravím, lebo Ľubo právě jsme řešili, že OK, že Pedro González skvělé jméno, ale že proč by ho Sporting pouštěl, když hrá Ligu majstrov? Kontrakt má do roku 2026. A či ho pustia v lete, alebo v zime stále za neho dostanú veľké prachy, že prečo by ho práve pustili v zime? A Bruna také ho pustili, to nedáva zmysel. A to bolo nejak v pytli, nebo to bolo za aký situácie? To bolo za situácie, že... Neviem, ako na tom boli v Lige majstrov. No tak by sme dali za neho 75 aj s bonusmi. Tak to je dosť, no. To je hodne dosť. A vlastne Bruno už bol cieľom, už to minulé leto to nejako, myslím, že sa to riešilo, nevyšlo to alebo niečo. Takže je to fakt, ale zase neviem, ako na tom boli v Lige majstrov. Ale teraz sú definitívne akože v Lige majstrov 8 finále. Ako prišlo mi to zvláštne, že by posilňovali práve ten Tottenham, že aký na to dôvod by mali, keď za mňa Pedro González bude aj v lete proste, poviem to, horúci tovar. Že viac na neho v zime nedostanú ako v lete. Tak prečo ho nenechať do konca sezóny, no? No jasne, no. A pak záleží, co ten hráč taký třeba by chtiel, že jo. Jako no je to, samozrejme Sporting možná, hraje no. Se City, to si myslím, že i když teda třeba na Juventus bych jim věřil, že ho vyřadějí, tak City s Gonçalvesem i bez něj myslím si, že jednou srdce. Takže otázka. Abych to šel posunout, už přetahujem. A ještě dost téma. Nemáme, protože už je posledná. Ještě Konora. Ja som Konora preskočil, ale necháme do budúcna. On tam ešte nejaké... Konor je beast. Fantasy Pro League. Jo, presne tak. A mal som nachystanú ešte tému top 10 vlastne nákupov najdrahších v lete 2021, aby sme ich zhodnotili. A keď sa na tých fakty top 10 nákupov pozriete, tak je to dosť veľká bieda. Neviem, Dan, máme na to čas, alebo nemáme? Máme na to čas, ale ešte toho Dina rýchlo třeba 5 minút. By to chtelo. Dina Henderson. Koho?
Aha, Dean Henderson vlastne tak jeho agent oznám, no. Povedal vlastne, neviem, Dan, ty si mi to posielal teraz, ja tak ty to môžeš zreferovať, ja mi si to len agent, napísal. Ja říkal, že hele, proste chovali sme sa profesionálne s respektem United, ale proste všichni vidíme, že už je čas DHL zpátky a že proste budou jakoby na ten executive board United a žádostí o přestup. Nevím, jestli už teď v zimě, anebo v létě, ale podle mě je to nevyhnutelný. Takže jen rychle, jakože bychom si řekli, kam by to šlo, tak. Jo, jasné. Len určitě, jakože nikto asi nečekal, že se De Gea vrátí v takejto forme. Všetci jsme nějako čekali, že aj keď začne jako jednotka, takže ten Dean ho už během silně vytlačí, ale aký důvod má aktuálně posadit De Gea, keď náš asi najlepší hráč tejto sezóny spolu s Ronaldom. Takže pred Dina moc miesto neostáva, hoci to je každému asi mega ľúto. Ale my sme to minule s Lukášom riešili, že tam môže byť trošku problém, že Dean podpísal dosť dlhý kontrakt minulú zimu, ale akože s luxusným platom. Ale oni mu dali niečo okolo 130 tisíc, ak sa nemýlim, alebo 150. A ja tak nejak čekal, že on bude ako jednička, jasná. Akože... No ja som to tiež čakal, ale proste ten De Gea chytá akože od začiatku sezóny výborne, tam nebol dôvod vlastne ho posadiť a ešte takto začalo vlastne, že Dean mal nejaké zranenie z Eura ešte, potom COVID dostal, že ten úvod vlastne ani nemohol byť ready a De Gea chytil skoro životnú formu. Ale podľa mňa, akmile vydáš takovýhle prohlášení, tak ako musíš počítať s tým, že pôjdeš s tým platem dolu. Protože väčšinou ty platy bývajú problémy, když sa ten klub potrebuje zbaviť hráče. Ale ten hráč přímo řekl, že chce odejít. Co znamená, že on musí být ten, který bude hledat možnosti a ty kompromisy. Takže on jako počítá asi s tím, že s platem půjde dolů, jestli chce být někde jednička. Nějakým jakoby druhořadým týmu. A nějaké alternativy vás napadly? Mě jako první vždycky napadne Everton, nebo prostě Pickford, Pickford do vidění. A nevím, to by asi šlo. No jako šlo by to jako z logického hlediska, ale ne z hlediska Evertonu, protože tohle by on... To je přesně ten přestup, který Everton neudělá podle mě nikdy. Že, já nevím, já... A zase pro Dina, jakože fajn, lebo linka United-Everton je populárna a víme, že Liverpool od United to je pár kilometrov, že vlastně ani sa možno sťahovať nemusíš, hej, že je taká ľahšia cesta pre toho Dina. A ten Pickford, no asi ho tam nechceš veľmi. Nejaké iné možnosti, nepravdy nenapadajú, že kto potrebuje nejako golmana. Tak ty majú toho Josesa, ten je celkom šikovný. To neviem, no. Tam by ako... Tam podľa mňa tiež moc cesta možná nie je. Možná West Ham, kdyby, ja neviem, jestli ten Areola je tam napevno, nebo na hostování. Fabianský. Hostovanie, ale majú Fabianského. Ale ten končí, ne? Už. Má poslední sezónu, ne? Mám pocit. Ale Ofiko? Ja myslím, že jo. Ne, nebo... jak moc ofiko to je, ale tak... Nepočul som to. Okay, tak možná ne, ale stejně, jako to je lepší golman. Když teda nechytá ani Areola, no. No tak a Fabianský nebol dôvod teraz ho vám posadiť? Nevím, jak moc reálně přestup z United do Spurs, ale víte, kolik je Rysově? No teď jsem akorát na to koukal, no, ale ty mají toho Golínyho zase, jako... A te... Ale iba na hosťovanie ti s nejakou opciou, ktorú asi nepotvrdia tým pádom. Očakávame. Asi ne, no. Jako jestli ti přijde hýn. Ale ako ten... A tiež asi Henderson nebude chcieť ísť do týmu, kde bude neistá jednotka. Ale co Leicester, podľa mne? Ten by bol Schmeichel akýkoliv 35. Jako si myslím... Dosa aj kritizuje tejto sezóne Schmeichel. A taký Rys dlhodobie už taky nie? Podľa mne top strop. Tak není, ale zase z pozícii Hendersona by si šli do... Išiel by si, že odídeš dobre z United, kde máš dobre lepšieho De Geu, ale ani s tým Jorisom, no nemal by tam istú pozíciu. Možno by tiež celú sezonu sedel. Za mňa musím hľadať skôr tým, kde bude jasná jednotka, keď sa teraz ťažuje. Chápeš ma? No, ako ja bych teda i ako spolu United ho ale prodal spíš do Leicesteru, než do... No to určite. Zas na druhú stranu. No, to je zase ďalšia vec. A vravím, že ja by som zase z pohľadu Hendersona nešiel do Spurs. To asi aký, no. Kde máš stále toho Jorisa, ktorý je veľmi, veľmi dobrý a nemáš také, že prídeš a hráš. No, nemáš to. No, a co Newcastle? Martin Dubravka. No, ale to je lepší Henderson. No, je lepší, jo.
Henderson je asi lepší otázka, že ako musí riešiť práve Newcastle brankára a nie obranu a stopero. A zase Henderson nebude lacný. No ale zase, má, to je zase, zase akože... máš, víš co, máš možnosť, dobrý golman, ktorý je ověřený Premier League, mladý relatívne. Co by si schánil, že jo? Ako, ja, áno, ja s tým súhlasím. Ja som aj čítal také diskusie na The Athletic a podobne, že hovorili, že bránkar akože asi bude potrebný, ale že aktuálne akože moc tam nie je dôvod ho meniť. Hej. Proste, že úplne naprd obrana, záloha tiež nám nejako, akože im nehrá dobre. Krajní beci sú úplne tragickí, že asi, že povedali, že riešme to tu ako vyhadzovať, práve sa tam spomínali nejaké mená, myslím, že aj Dean Henderson tam bol, ako vydrbať, neviem, 25 miliónov za Deana Hendersona. Hej. Ako z dlhodobého hľadiska by to asi výhodné bolo, otázka, čo ten krátkodobý plán udržať sa v Premier League, akože aký vplyv na to Henderson versus Dubravka. Či by to až tak nejako boostlo ten tým, no nemyslím si ja osobne. Ale z dlhodobého hľadiska asi ten nákup by dával akože zmysel. Navyše mladý Angličan, Dubravka už má po 30-tke. Hej, určite áno, otázka, či pre Newcastle nie je teraz prioritnejší ten krátkodobý plán. No. Môj názor teda aspoň. Težko říct. Neviem, no tých možností tam v tých top tímoch podľa mňa nie je až tak veľa. Není, no. A taky Aston Villa môže ísť odpísaná. Môže ísť taky ven niekam. Že? Jakože, i když okay. Ty Angličani jako moc nám nechodějí, ale jako co, no. Tak Inter teda podepsal Onanu, že jo, ACčko. Ještě kluby z Itálie, no Juventus má z Češného, proč ne, jako. Co tam mají? No. Co tam mají, jim, že to je zase to těžko říct, no Neapol to je blbost. Angličani ho sem chodí, no to je. A Angličani asi půl pryč, no. Ještě mám do toho Německa, tam je teda taká celkem obľúbená trasa pre tých Angličanov, tak ešte možno do Nemecka, tam sa priznám, že tú situáciu brankárov nemám veľmi zmapovanú, ale ešte to Nemecko by možno mohlo byť také starý, celkom ale zaujímavé. Neviem, jestli tam mají nejakú náhradu za ňu, nebo ne. Guláš je... Nemaj. No práve, že tam oni starý, ale... nemajú tam náhradu? To je tak 36. Ne? Nemyslím si, že mají, že mají náhradu 36. No. Otázka, či pre... či Lipsko je ten tým, ktorý dá 25 miliónov za gólmana. Takže no, tak znie to pekne, ale no nedajú to za toho gólmana proste. Nedajú určite, no. Jo. 31 má Gulači? Tak vyzerá staršie. No. No, ako tam, takže dosť taká zapeklitá situácia podľa mňa. Hradecký v Leverkusenu je podľa mňa 34. Ale to zase, ako... Neviem zhodnotiť, ja uprímam tú výkonnosť, či je tam dôvod to meniť a či Leverkusen je opäť ten tým, ktorý dá 25 za gólmana. Tak vystřelej šika, viď, ako nedaj, no, tam proste dáva smyslen tá Anglie, to tam napálej, že? Anglia asi, no práve. No ešte by neskončil nikde v Championship, borec. To treba podať nejakého postupovýho týmu. No. Niekto chytá aktuálne vo Fulhame, asi stále ešte náš rodák, ak sa nemýlim, ktorého už raz odpálkovali. Aspoň teda dúfam, že tam stále chytá. Sa podívam rýchlo. Ale myslím si, že áno. Ale Fulham 4 zápasy, 4 remíze. Pustý. Chytá Marek stále? Jo, chytá, no. Už keby ho odpálkovali ďalší rok po tom, čo im vybojuje postup do Premier League, tak asi by ho už by nebol veľmi šťastný. No tak to sa stane 100%, to ti ako môžu říct rovno. No 10 zápasov má jenom. Áno, a nebol nejaké zranenie alebo niečo tam nebolo? Chybiel se stavie na lavičce. Na lavičce, ne, asi se střídej. Nezačal chytať ani, koukám. Aha. Ale diviny pritom vyhrávali, tak možná ten druhý se zranil. Počkej, tak to zistím, to mě schválně zajímá. To je Fulham, soupiska. Lebo Marek byl ten, který vlastně jim to vlastně tam vybojoval, ten postup. Tak už ho, mají Gazanigus, to se nemůže. Ale, OK. Takže to si myslím, že má smůlu Mára. I když teď teda nechytá prostě a je zdravý, takže asi mu dali ty šanci, no. Asi mu dali šancu a má tam akože celkom dobré samé víťazstva tam skoro vychytal, respektíve málo gólov inkasoval, teraz si 4 remízy, ale mal tam peknú sériu a práve ten Gazzaniga dostal tam štvorku od Coventry a tam mu asi zlomila potom nejaký krk, že
Asi Marek má lepšie výsledky ako ten Gazdaník, keď sa pozrieme na tie body. Ale hodnotíme to iba takto cez Transfer Market. Každopádne uvidíme, čo s Dinom Hendersonom. Jenom když som to tady mal otevřený, to je úplne vtipný ten Fulham. Oni mají, kolik mají, 22 zápasů nebo 21. A to je, když hraješ FIFU, jak si tam seřadíš ty hráče, kdo má co nejvíc gólů, tak tady všichni jeden. Jeden, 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 dva mají čtyři, Mitrovic 22. A príde do Premier League a bude sedieť. A bude hrať miesto neho. Ako sa tam volal? Lukman? Nie, Lukman to bol miesto neho. Cavaleiro hral, ne, myslím. Cavaleiro? A ten druhý vedľa neho bol kto? Ty jo, neviem. Lukman, teď tam aj Wills. Bol to Lukman? Anthony Knockers. Mohol to byť Lukman? Asi jo, on už tady není, ale jako Lukman je v tom, ne? V Leicesteru. Lukman je v Leicesteru. Je to, no Lukman tam hrál, no. Byť on... Hrál on tam, přišel no? z Lipska, mám pocit, z něčeho takového. A dal ten jeden gól hustej, tak pak hrál. Asi jo, no, asi to bude, jo, je to ten Fulham Lukman, takže on tam hral. A chudák Mitro nehral, takže, kto vie, no. Marek si tiež potom sadne. Vybojujem to proste do Premier League a potom si sadne. Tam má špatnou vlajku za menem, bohužel si myslím, že to furt hraje roli, ako no. Je to smutný, ale... Alebo zlé meno ako Areola, ktorý tam predsa má dosť väčší status. Jo, no. Dobre, tak máme Dina, no ja som sám zvedavý, že kde skončí, akože to fakt nevidím nejako tak v tej Premier League, nejako otvorené, že ten Everton keby sa nejako zbláznil, ale tiež si myslím, že musia riešiť napríklad pravého beka skôr ako brankára, aké ten Pickford žiadna výhra, ale kde neviem, no, že kde v tých top tímoch tam nie nejaké miesto, je to skôr bude nejaký taký, možno tá spodná polovica. Jako mne by ten West Ham asi dával smysl, no, když odejde Areola, tak přece jenom Fabianskému bude dost, jestli teda ne to. Já mám teda za to pocit, že jsem myslel, že bude pryč po sezóně, ale možná kecám, možná to byl nějaký jiný golman. Ale rozhodně jako nejstarší a myslím si, že by se určitě mohli jako vyměnit. No. No tak. Uvidíme. Je to určitě taková varianta i pro Hendersona asi akceptovatelná ten West Ham. Že nie je to nějaký prepad prostě, že jdeš chytať do Norwichu. Právě no. Dobre, máme dneska. Chceš aj tú poslednú? Ja som myslel, že už nechceš. Ľubo, ako si na to ty? Dáme aj tú poslednú, alebo ne? Tak posledná téma je vlastne zhodnotenie nejakých top 10 najdrahších nákupov leta 2021 v Premier League. Predsa máme polovicu sezóny. V ďalšom podcaste budeme robiť tú najlepšiu zostavu, tak som si dovolil, že poďme si to zhodnotiť. Tak poviem vám tú top 10 a som vedavý na nejakú takú všeobecnú reakciu. Tak najdrahší bol Grealish, Lukaku, Sancho, White, Varane, Konaté, Buendia, Odegaard, Zuma. Toto je top 10 najdrahších nákupov za leto. Ľubo, vyplácajú sa tieto nákupy? Tak všeobecne? Ne, určite ne. V finále nejvíce vyplatil Ben White asi, si myslím. Že jako, myslím, no ne, asi ne teda za 50-60 mega, to je ešte extrém. Ja by som vyzdvihol ešte Zumu, keď sme pri tom, že za mňa Zuma akože silný favorit. Zuma taky, ale Grealish. Vlastne ani teď som to chtěl říct, než sme začali baviť, že vlastne vôbec neviem, proč Grealish nedostává bídu v novinách, pretože je úplne podľa mňa jako zrovna City k ničemu a bez nej mi přijde, že hrajú líp. To asi môže soudiť Dan. Lukaku za 115 mega zatím bída. Sancho to je ešte horší. To mi přijde ešte horší než Havertz. Jako objektívne. Určite áno, že nesmím sa stávať Sancha. Na druhú stranu chcem vyzvihnúť, že fakt v posledných 5 zápasoch je Sancho úplne niekde inde, ako bolo v úvode pod Solskjaerom. Ale nechcem sa ho zastávať, lebo proste tie čísla, to všetko je veľmi zlé. Ale že čo tak sledujeme Sancha, tak príde mi zápas od zápasu nebezpečnejší. A že fakt hrá lepšie. Hej, ale všeobecne hodnotíme celú sezónu, je to zatiaľ biera. Jasne, no. Co tam je dál? No, Varan si myslím, že byl OK, bohužel zranený, takže nic. Co tam, Konaté nehraje. Konaté? Jako Odegaard. Konaté nevím, nehraje, když jsem ho viděl, tak ho tam koupali. Teď nevím, to byl nějaký fake up nebo něco takového. Já jsem ho viděl proti United a byl to docela blíst. To byl ten zápas 5-0, takže tam to bylo jakože... Odegaard tady je, no.
Ja ne, Ja 35 vidím, míčů. Kvůli šlu Ano, Kaku, ano, Sancho, Odegaard Hakimi, 35, no. White, Upamecano, Varane, Konaté, Abraham. Jo, Ale v hrem Premier Premier League. League, okay. Jo, Premier League právě, hodnotíme na Odegaard, Premier League. Odegaard, nevím, jako myslím si, že 35 mega za něj je jako asi OK, když on chvíli i nehrál, že jo, mi přišlo. Jo, tam ho právě ten Lacazette no. Vydrbal z té desiatky, jak to mám takto no. povedať. Takže jako, nevím, spíš ne, než jo, a Buendia, jako takhle, myslím si, že Arsenal by se bez Odegaarda odbyšel letos, když se jim s Mistrou má docela formu, že jo. Vrátil se mi Martinelli, Lacazette a zašli hrát na podhrot. A pak tady je Buendy. Ale zase Aubameyang odchází, pravda. Tak možno Odegaard vyplní to město. Takže zas... A pak je tady Buendy a to je pro mě jako velký zklamání. A stál 40 míčů, no. Což je hrozný teda. A Zuma dobrý podle mě. No. Ještě se mi líbil Bailey, ale ten je furt taky zraněný, takže ve finále se taky moc nevyplácí. Takže Aston Villa vyndala za 70 mega za dvě křídla, které jsou k ničemu v podstatě. No. No, je to dobrý tak. Deal. No, tak. Dobrý deal, no. Ale zase predali Grealisha aspoň, jo, hej. Ale tak ten Grealish, to je Aston Villa, zase hral vynikajúco. Dan, no, ty keď to tak zhodnotíš, tie nákupy tých 10 Grealish, najdrahších, tak... 5 z 10 podľa mňa... No okej, okay, a ty si fanúšek, si tak nejako nám tak akože bližšie približ, no, aby sme to tak mali. No, ja v žiadnej som zastánca, nepřesvedčil mňa zatím za pôl roku. Jako, určite mi nepřesvedčil za 120 miliónov a nepřesvedčil mňa ani za 75, teda. Zatím. Hodnotíme zatiaľ, samozrejme, to sa to môže u každého hráča zmeniť, hej. Neříkám, že to bol mega flop nejaký, ale asi bychom to vrežili přežil, no, co vám mám říct. Je to proste... To sa zhodneme asi všetci traja. Spätne zbytečný nákup za tolik peniaz určite, pořád. Ne, i předtím som to říkal, že to vlastne nie je zbytečné. Ještě v tom kontextu, že mohl přijít Messi, jako. No to je úplně stejné. Protože jako na levém křídle... Jako reálně, myslíte si, že kdyby už neměli Grealishe s desítkou, že by jako šli po Messi na kasu? To nebylo o desítce, to bylo o těch penězích. No jasně, 120 jako, ale stejně tak... Plat, ale jasně. Tak no, už prostě nejde Messi, no. A ano, myslím si, že kdyby prostě když přišel, měl přijít o týden později, tak no tak to no to už já už minimálně se si ty zapojí a bude konkurovat tomu PSG, že podle mě. No každopádně. Otázka, čo Messi s tým jeho štýlom, ktorý teraz je v Paríži dosť kritizovaný, robil v Premier League, ako to by ma hodne zaujímalo, kámo. No ako moc s tým to nefunguje v tým Paríži, no moc jim to ale nefunguje a s tým akože... Guardiola už s ním jednou hrál a víš, jak to vypadalo, no. No to je zase ďalšia vec, no. Ale zase Guardiola sa trošku tým herným štýlom posunul, respektíve by som povedal, že ide trošku od toho herného štýlu Messiho, je proste, všetci tam lietajú, závodníci behajú a ten jeden hráč proste, keď ti nebude behať, tak ono je to dostiteľné a môže to byť aj Messi, no. Takže kedysi podľa mňa bol ten štýl Guardiolu priateľnejší pre Messiho, ako je teraz, jo, no, ale tak... Prosím, vieme, že Guardiola je kúzelník, ja, no. On by to nejako vyskladal opäť. Ja viem, že by to asi zvládlo. To asi by to hráči pořád za Messiho zadarmo s obrovským platem a přizpůsobením taktiky než za Grealishe 120. No. To je... Otázka, ako by mu to sedelo tomu Messimu, ale to je jedno. Lukaku mohlo byť lepší. Jako, prostě Chelsea asi potřebovala hrota, jakmile prostě Dortmund nechtěl pustit Haalanda, tak co jim zbývalo. No. Jako zpětně asi, jako nemůžu, v ten moment, co ho koupili, to prostě nebyl špatný přestup, protože Lukaku měl mega dobrou sezonu. Zatím jakoby asi nenaplnil úplně ten potenciál, co má, ale taky já mu věřím. Podle mě to bude lepší. Sancho, zpětně mega dobrý nákup, teď prostě taky nemá formu, ale jako není chyba United. Že ho koupili, prostě to bylo skvělý přestup, koupili ho pod cenou a je mu 21, ježiš, kolik má času na to se prostě rozstřílet a je možný, že to prostě dřív nebo později už bude tahat ty United sám. Hakimi, čekal jsem asi lepší staty, jako všechny zápasy, co já jsem rád, že řešíš Hakimiho, ale stále jsme v Premier League. Jsem rád, na Transfermarketu.
Jo, ja tiež, ale vyberám tých Varany ďalší. Ben White, ne? Ben White, pardon. Ben White dobrý, jo. Jako, přestupoval, ty vole. Hodne dobrý, ty vole. Jako smál jsem se tomu nejvíc, no. Ale on a Ramsdale to byly jako zajímavý přestup, jo. Oba nám teď, vole, flušou do ksichtu, no. Jako Ben White přestupoval za dvojnásobek svojí jako market value v tu dobu, ale prostě ten rozdíl mezi Davidem Luizem a Koscielanem a Benem Whitem a Gabrielem, tak je prostě ten Arsenal se může opřít a taky tak vypadá, že to je tým místo, no. Ben White hodně dobrý. Ale cena nechutná. It is what it is. jako pořád lepší. Hele, jestli těch 25 milionů navíc, co si jako přeplatil, si obětoval za stabilní obranu, tak proč ne? Ve finále. Když si takhle vemeš. Uvidíme, ale ešte by som chcel tak doplniť, ja nechcem ako Arsenal kritizovať. Na druhej strane videli sme tie veľké zápasy a tá obrana nedokázala zastavovať tie najlepšie útoky. Takže otázka, že tá obrana akože je skvelá, akože nedostávajú góly, je tam výborný Ramsdale a Segito, ale zas proti tým veľkým súperom to bol trhací kalendár. Aha. Takže my ich môžeme chváliť, ale zas na druhú stranu je to tá obrana, ktorá dokáže hrať akože Ligu majstrov. Tam toto už je podľa mňa veľký, akože veľká neznáma. A tým nechcem zhodiť iba defenzívne výkony iba na obranu. Samozrejme, to ide od zálohy, od všetkého, ale fakt zakiaľ to nepresvedčilo ma tá obrana. Ja si myslím, že jestli sa Arsenal dostane do Ligy mistrov, tak v pohode postupí, nebo ne v pohode, ale mieli by postupiť z druhého místa a pak už ako asi vypadnú v osmifinále. A nemôžeš čekať nejaký obrovský progres během jednoho roku. Podľa mňa tohle je to, co z toho můžeš nejvíc vytlačit za... Jasné. Že kolikátý skončil hlavně? Taky devátý, nevím. No tak... Asi osmý, devátý. Dál, Varan. Ako ja chápem, ja len vravím, že aj tak tá cenovka bola vysoká a že aj tak to asi možno nebude stačiť na tú Ligu majstrov. Varan šel pod cenou, ale končila mu smlouva, zatím pořád zranenej, ale určitě jakoby s tím, jaký United má problémy na stoperech, tak to bylo jako i pořád na to koukám, i přesto, že jako moc nehrál, tak pořád dobrý přestup za mě. Jo. Pozitivně. Konaté do Liverpoolu značně, zatím nehrál, ale 22 roku třeba jako taky nezatracuju. A tam jsem ještě doplnil, že výborný Matip. Možno až na překvapení. Takže asi úplně ne jeho chyba. Nevím, jak je na tom s těma zraněním, čeho jsme se báli, já na toho upřímně moc nesleduju. Ale jako nepřepálil ho šali jenom za 40 uvozovkách s tím, jaký má potenciál, podle mě skvělý. Buendia největší flop. On, nebo, ale, to je strašný. Ale on jako šel za úplně přijatelnou cenu. Podle mě tu dobu, co se stalo ten přesun, tak to strašně zapadalo do sebe a mě to prostě dávalo smysl. Ale nechyce, no. Je to... No, vemte si, že ještě ho vyfoukli Arsenal. No. On si, jako, no právě. Prostě to bylo no mega a ještě, jako, ještě si smysl, že to bude prostě jedna za jednoho na hraní Grealishe, a kterýho si prodal za 120. No a bohužel, no, zatím nic. Tak já počkej, tak doplním, hej, tak doplním. Zas Grealish má aktuálně 2 plus 2, Buendia má 1 plus 2. Be close. Ja ale chápem, ja som sa vám musel rýpnúť. Ja chápem, že Grealish bol Odegaard podľa mňa úplne skvelý přestup. Jako není to nehraje úplne stejne ako když tam bol na hostovaní, ale pořád to hodnotím ako jeden z nejlepších přestupů, co Arsenal kdy udělal. Protože Odegaard je skvelý hráč. Jakože fakt skvelý hráč. Súhlasím. A šiel pod cenou a no podľa mňa pořád dobrý. Jako 22 roku ešte, ježišmarja, no ten, to bol... Ako keby tam mal nejaké, okrem tých 4 gólov a nejaké 3-4 asistencie, asi by sme sa nenahnevali, ani fanúškovi Arsenalu, ale a je to asi stejne dobre, no. 4 góly má Aubameyang, najväčšia hviezda. A pak už teda jen Zuma. Provezem ideálne, asi. I pro Chelsea vlastne. Ešte je tam Bailly potom na pravé krídlo do Aston Villa. Provezem je pro Chelsea, to vlastne bol obou straně vynikající přestup.
pro West Ham přesně co potřebovali a Chelsea se potřebovali zbavit, takže tam to je prostě 10 z 10 prostě, takže ideálně zapadá do West Hamu. A jinak update, tak covid v Chelsea mají všichni útočníci. Všichni. Mm-hmm. Takže Werner, Rok, Lukaku, Hudson-Odoi a Havertz prý čeká na výsledky, že se mu to nějak spozdilo. Takže není útočník. Pojde, vrátila se záloha, není útočník, není problém. Dnešná zostáva teda Chelsea, Mendy, Aspi, Silva, Rudiger, James, Loftus, Jorginho, Alonso, Ziyech, Mount, Pulisic, na lavičke Sar, Niguez, Kante, Christensen, Šalobach, Bettinelli, Barkley a Kepa Arrizabalaga. Dvaja golmani, žiadny ofenzívny hráč. Tak to je strašný. Ale ako se stáva Evertonu Libová. Ellis Sims ešte nehral zápas, takže dá gol. Ivovi Podhrot, Anthony Gordon, tomu asi dobie. André Gomes, Ducouré, Jojo Kenny a zal... Na pravej zálohe podotýkame, John Dukely. Levý obránce hraje stoper Ben Godfrey, stopeři Keane, Brentfate, ty vole z Barcelony snad. Chudák, ten má stejnou fotku jak ten útočník. Normálně nemají fotku na něj, tak to je smutný. Mason Holgate, druhý stoper je pravýho a v zbraně Pickford. Tak to je, vsaďte si na Evertonček, to je jasný. Na Everton? No, to je jasný zápas, typický úplně, je prostě 0-0 a dostaneš. Ale akože, hovorili sme, že Everton akože si nezaslúži byť na tých miestach, kde je, ale keď sa pozrie na tú ich zostavu, tak toto je no, proste tým na 16. miesto, a nie na 15. To som říkal, že proste vyhodí Beniteze a co tam udiaľ ten trenér s tým letím, že chudák. Proste tam... Chyba, Calvert-Lewin, Davies, Dine, Mina, Richarlison, Townsend, nevidím tu nikde ani Demaraja Greya a... No, mají na, kto tam ešte chýba? Ani Rodona toho, ešte ani Rodona tam nevidím. Na lávce má jenom juniory a Kolemana, ktorý je prej zranený a Alana, ktorý sa vrátil po zranení. No. Hezký. Takže ako, že aktuálne tento Everton je fakt tragédia, ktorý tu má Benitez. No. A tá Chelsea, no, to som akože mega zvedavý, ty vole, tak to je. Na útok Ziyech, Mount, Pulisic a nemáš koho tam akoby dát, no. Není tam útočník. Barkley možná. To je všechno. Barkley. To je smutné. A ta lavička je fakt Chelsea akože brutálna. Ty vole. Bettinelli in the game. Kepa poje na hrot. Ale aj ten Everton, vieš, keď musí dať na lavičku dvoch brankárov, aby si aspoň vyplnil to miesto, tak to už je smutné. No. Ale to sme u toho, akoby, že kluby majú odložený zápasy a Chelsea proste je mínus 5 hráčov s covidem a hraje sa dál. Ja to proste že nechápu. Jakože já jsem rád, že se hraje, tak jako Everton má ještě horší problémy, takže jestli se nevyhraje, tak se stejně nedá vymlouvat na to, že nemáme útočníka. Jo, ale no nechápu jasné. Ten princip potom. Jakože proč teda někdo si odloží a někdo hraje dál, to pak podle mě ztrácí hrozně jako serióznost ta liga, si myslím. Nic. Jo, já nevím, kluci, potřebuji se dělat dneska ještě. No bude to velmi zaujímavé. Takže to ukončíme tím, že bude. Jo, dál. A Bailey je zraněný pořád, ale je to tak. Jakože to asi půjde. A Gerard je manažerský GOAT, ktorý ich vyťahne obidvoch. Uvidíš ďalší podcast Buendia, 4 góly z 5 zápasov a budem ti to nakladať, že pozri na Gerarda, aký je to král. Dobre, tak vám všetkým ďakujeme, že ste to dopočúvali až do tohto momentu. No a vidíme sa opäť, by som povedal, niekedy po sviatku, respektíve na nový rok s ďalším podcastom. Takže majte sa. Čus. Čau.